Milé kolegyně zastupitelky, vážení kolegové zastupitelé, dámy a pánové, dovolte mi zahájit dnešní tedy zářijové zasedání zastupitelstva města Tišnova. Na konci toho minulého června jsem vyslovil přání, abychom se po prázdninách všichni ve zdraví sešli a koronavirus byl za námi. Tak to skromné přání se bohužel nenaplnilo. Opět jsme v sále městského kulturního střediska, opět s rouškami a situace, kterou můžeme všichni sledovat ve sdělovacích prostředcích, není úplně optimální, ale my jsme tu dnes od toho, abychom projednali materiálu a věřím, že to opět zvládneme i s vaší pomocí. Tak, naším cílem bylo zajistit odstupy a maximálně možné komfortní prostředí pro členy zastupitelstva a samozřejmě také účastníky z rad obyvatel města. Proto je vyčleněna pro veřejnost oddělená místnost a je zajištěn audiovizuální přenos této místnosti a v souladu se zákonem o obcích umožněna možnost uplatňovat právo vyjádřit na zasedání zastupitelstva stanovisko k projednávaným věcem. Jako obvykle konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno vyhlášeno, je přítomna poloviční většina členů zastupitelstva a jsme usnášení schopní. Omluveni jsou z dnešního jednání Pavla Veselá Hancová, Tomáš Kompres a Jan Přehlík. V souladu s jednacím řádem, jako vždy upozorňuji, že je z něho pořizován audiovizuální záznam a zápis předchozího jednání byl řádně ověřen a nebyly proti němu podány žádné námitky. Ověřovateli zápisu byly paní inženýrka Čermáková a paní doktorka Pozdělová z posledního jednání, takže bychom pokračovali v řadě a navrhl bych Zdeňka Kunického a Tomáše Havláta. Prosím tedy, kdo je pro tyto dva ověřovatele, nech zvedne ruku. 12. A vidím všechny. Děkuji. Tak, zapisovatelkou určuji bakalářku Nysu Šmitkovou a měli bychom nyní projednat a schválit program dnešního zasedání. Jako vždy byl navržený program členům zastupitelstva zaslán současně s materiály. Upozorním na jednu změnu, která je menšího charakteru, a sice materiál číslo 9 byl aktualizován. Týká se to prodeje bytu číslo 2 na ulici Květnická, kde vítězný uchazeč odstoupil od své nabídky a připravili jsme materiál, kde bychom schválili prodej bytu uchazeči číslo 2. Takže to je jenom změna materiálu a rozšíření o usnesení, jinak materiál bude projednán tak, jak je navržen, jako bod číslo 9 a po dohodě s předsedkyní výboru kontrolní a paní doktorkou Zhořovou bychom zařadili na program dnešního jednání zápis číslo 4/2020 zasedání výboru kontrolního, který by byl projednán po bodu číslo 15, což je zápis výboru finančního. Takže dovolím si tuto změnu navrhnout, poprosím vás, kdo s touto změnou souhlasí, tak nech zvednete ruku. 12. Vidím všechny, děkuji. Takže jsme schválili zařazení tohoto bodu na program a ještě bychom měli formálně schválit upravený program jednání, takže ještě jednou se táží, kdo je pro upravený program s touto změnou. Omlouvám se, ještě bych se měl zeptat, máte-li vy nějaký návrh na změnu či doplnění? Byl jsem příliš rychlý. Nevidím, takže nechám hlasovat o schválení upraveného programu, kdo je prosím pro. 12. Opět vidím všechny, díky. Tak a pouštíme se do projednávání jednotlivých bodů. Materiálem číslo 2 je hospodaření města k 30.6.2020. Tento materiál projednal na svém zasedání finanční výbor dne 31. srpna. Jednomyslně vzal hospodaření města k pololetí na vědomí. Jako vždy zastupitelstvo dostává tento materiál s velkým zpožděním. Dovolím si jenom stručně říci, že dle mého soudu hospodaří město velmi dobře, snažíme se smysluplně investovat prostředky, které město má, a dále je nezadlužovat. Samozřejmě situace dnešních dnů je po stránce finanční ne zcela standardní.
Z materiálu je zřejmé, že budeme čelit výpadku týkajícího se příjmu daní a jiných výnosů ve výši cca 15 milionů korun pro letošní rok. Jako vedení města jsme na základě úvahy a zhodnocení toho stavu 36. radou provedli opatření, kterým jsme uložili správcům kapitol v rámci úřadu ušetřit 10% výdajů, provozních výdajů a 5% jsme se rozhodli uložit příspěvkovým organizacím s výjimkou městského kulturního střediska a s výjimkou centra sociálních služeb. Takže tímto opatřením bychom ten 15-milionový výpadek měli dohnat, tak, aby ten letošní rok skončil podle čísel, které jsme si naplánovali. Tak poprosím vás, máte-li nějaké dotazy ke zprávě o hospodaření, tak se ptejte, pokusím se odpovědět. Nevidím žádný dotaz, takže zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz k materiálu k hospodaření města? Dobrý den. Já bych se prosím vás chtěl zeptat, já jsem to četl a začal jsem tam zajímavý údaje, tam je napsána věta u jednomostnic, nyní počítáš s částkou 20 milionů korun, která zřejmě nebude v letošním roce proinvestována, jak bylo původně v rozpočtu plánováno. Jedná se zejména o tyto investiční akce, Sluneční síť, Park Zahory, Suchy kolem do parkoviště, penzion, a není tam napsáno kino, začne to letní kino, začne se tam něco dělat, když není vyjmenovaná ta investice v těch akcích, kterých se dotkne to opatření o tom, že máme tolik peněz, aby jsme mohli některé věci realizovat už v letošním roku. Děkuji za odpověď. Já bych to zkusil asi odpovědět tak. Vy jste tam citoval to, na kterých akcích se letos asi neproinvestuje, a ne akce, které se nebudou dělat. Jo? Čili, jestli to tak dobře chápu. Dobře, samozřejmě. Děkuju. Prosím vás ještě, tak vás začne se teda s tím letním kinem něco dělat, když ostatní ty investice jsou vlastně omezeny díky těm úsporám, které jsou nutné? Pane Blaho, investice nejsou nijakým způsobem omezeny. Investice se posouvají v čase z důvodů všeobecně známých, to znamená, mají zpoždění projektanti, mají zpoždění stavební firmy, z toho důvodu je časový posun, ale město nevydalo žádné opatření, kterým by omezilo investiční akce. Ta opatření, o kterých jsem mluvil, se týkají pouze provozních výdajů. To znamená, měli jsme naplánováno, že ano, zahájíme Sluneční síň například a že v letošním roce proinvestujeme nějakou částku, ale z těch objektivních důvodů se akce posouvá v čase. Není možné tuto částku proinvestovat v letošním roce a o to více předpokládáme, že se proinvestuje na tuto investiční akce v roce příští. Letní kino je prioritou, dokončuje se v těchto dnech projekt, chceme soutěžit a chceme začít. Dobře, ještě prosím vás, když už tady u toho mikrofonu stojí, bude město někde prostě projednávat, kromě toho, že vlastně 10% požádalo, aby snížili své výdaje příspěvkové organizace, bude ještě nějaké jednání, které by vlastně nějak konkretizovalo ty problémy, které vlastně s tím financováním jsou? No nevím, jaké jednání máte na mysli. Jak tady bylo řečeno, tak ten výpadek z daňových příjmů bude činit 15 milionů korun. My jsme na to reagovali opatřením, které by těch 15 milionů mělo dorovnat a nevím, co ještě víc bychom měli v tuhle chvilku dělat. Pokud se situace nějakým způsobem vyvine, tak to budeme vyhodnocovat a budeme na to se snažit reagovat. Dobře. Situace není dobrá, padná minister zdravotnictví a pravděpodobně to špatně skončí. Nech to teda přebírat nějaké, nedej bože, špatné okamžiky v dějinách tohoto státu, ale já si myslím, že to bude ještě horší, než to bylo s tou predikcí, která je vlastně za první pololetí těch investic a toho plnění toho rozpočtu, tak jak to tady předkládá paní inženýrka. Děkuji. Díky taky. Já jsem realista až optimista, takže to nevidím tak černě, ale co se týče nějakých čísel budoucích, tak je to otázka plánování rozpočtu příštího roku a tam samozřejmě budeme vážit podle predikcí a podle aktuální situace. Takže děkuji, nechám hlasovat o tom, že materiál zastupitelstvo bude na vědomí, kdo je prosím pro.
12. Vidím všechny, děkuji vám. Materiál číslo 3 je zpráva o průběhu investičních akcí letošního roku podle stavu 15. srpnu. Poprosím kolegu místostarostu Součka o stručný úvod. Já tímto omlouvám paní inženýrku Vyhňákovou, která je nemocná, vedoucí odboru na neschopence. Kolegové, kolegyně, rád bych vám to teda, pokud budete mít nějaký dotaz, nebo jestli bychom to mohli lehce projet, já tady mám už nějaké aktuální doplnění, tak já bych to vzal asi tak, prodloužení komunikace Wagnerova. Oproti tomu, co tady je k tomu stavu, bylo předáno staveniště. Co se týče, aby zahájeny práce, parkoviště u nádraží, tam to pokračuje podle harmonogramu. U 28 odlučovač tuků, to je dokončeno, včetně povrchu. Co se týče opěrné zdi, zastávka Trnec, to je zde napsáno, je to otázka přeložky EONu. Co se týče vestavba bytu Komenského 145, nebude se realizovat z hlediska průzkumu a statiky, ke kterému jsme došli postupně. Bude se tam opravovat střecha a na tuto střechu se připravuje zadávací dokumentace pro výběr zhotovitele na udržovací práce na střeše. Smuteční síň, to už kolega starosta tady přednesl, jak to bylo. Bylo to tak, jak máte tady napsané, na prvním kole se nám nepodařilo vybrat firmu, protože jedna byla moc drahá a ta druhá nesplnila. Teďka máme v podstatě podepsanou smlouvu dnešního dne. Jo, měli se dostavit zhotovitel, mají to podepsané, takže do 14 dnů předpokládám, nejpozději bude firmě předáno staveniště a zahájí zemníma pracema. U toho letního kina se dokončuje projektová dokumentace, je konzultována s městskou architektkou. A co se týče parku Hony za kukýrnou, tak tam jste si možná už všimli, začíná realizace stavby. Je to ta část, která se netýká mateřské školky, budoucí mateřské školky. A ostatní věci, to je tak, jak máte ve své zprávě, to je projektová příprava u silnic, rekonstrukce ulic Havlíčkova, Vrchlického, Husova. Připravuje se výběrové řízení na rekonstrukci ulice Rigrova Černohorská. Nevím, jestli kolega Šikula má aktuální informace, jak to probíhá. Začneme na jaře. Příprava revitalizace náměstí Míru, tam pokračují projekční práce na dokončení studie. To je asi tak všechno na Reuse centrum. Čekáme, jestli získáme dotaci, tím pádem by se to mohlo příští rok dělat. To je asi tak všechno na případné dotazy, rád odpovím. Děkuji. Buď budu vidět. Vaše dotazy, kolegyně a kolegové, ke zprávě? Tak, než třeba nějaké budou, já bych chtěl pochválit odbor investic projektové podpory včera s paní inženýrkou Vyhňákovou za dobrou práci. To období je složité a já jsem rád a těším mě, že se daří nejenom realizovat investiční akce, ale též projektovat a připravovat další, což je důležité pro to další období, abychom byli připraveni na další programovací období, na dotační tituly, na které samozřejmě budeme čekat a budeme se snažit někde ukousnout nějakou dotaci. Tak, nevidím žádný zájem, zeptám se veřejnosti, je-li dotaz ke zprávě o průběhu investičních akcí. Pan Blaha, prosím. Prosím vás, v tom úvodu toho materiálu je vlastně ostatní záležitosti pozutí komunikací parkoviště u nádrží napsáno, že rozpočet roku 2020 počítal s investicí úrovné výši 23,5 milionů korun. V pařádku níže napsáno, že cena dvě smlouvy o dílu na zhotovění stavby, včetně DPH, je 13 milionů 883 tisíc. A
pak jsou dole vyjmenovaný nějaký snad doprovodní stavby, jak píše úprava stávající komunikace, zřízení nových sjezdů, zapravení silnice, vsakovacího výstava, vsakovacího trakimodu, veřejné osvětlení, připojení pro dobíjecí stanice, entrokol, systém detekce. To prostě bude z těch zbývajících 10 milionů, které jsou vlastně rozdílně těch 23,5 a 13,8, tak to budou ty doprovodné akce stát, těch 10 milionů korun, jak jsou tam vyjmenovaný, nebo proč je ten rozdíl? Tady napsáno se namhle smlouvy o dílo 13,8 milionů. Jak to vlastně je? Tak kolega místostarosta Souček odpoví. Tady, co tam čtete, investiční akce řeší vybudování, to znamená to, co všechno jste přečetl, je součástí té smlouvy o dílo, co se týká parkoviště. To jsou náležitosti, které u parkovišti patří. Děkuji, že jste to takhle vyslovil, přečetl, protože parkoviště není jenom vyasfaltovaná nebo vydlážděná plocha, ale všechny tady tyhle věci k tomu. A cena je taková, která tady uvádíte, je ve smlouvě a byla takhle vysoutěžena výběrovým řízením. Takže těch 10 milionů stojí to, co jsem tady přečetl, výborně. Ne, není to pravda. Ještě jednou, to, co jste přečetl, je součástí té investiční akce, to už je ono, to parkoviště není jenom parkoviště, parkoviště je osvětlení, sakování. No, tak to tam ještě chybí. Dobrý, necháme toho. Ještě prosím vás, já jsem někde se dočetl, že se za 500 tisíc korun spravuje, nebo spravila atletická dráha kolem 28, jak je tam to hřiště, proč to tady nikde není zahrnutý v těch investicích, které se splnily, nebo v tom souhrnu těch investic? Nevím o tom a je to, nebo nevím o tom, není to investiční akce, tak? To je oprava. Oprava, jo, jasně, takže půl milionu korun dobrý. Díky, děkuji. Tak, děkuji za diskuzi k materiálu a nechám hlasovat o navrženém usnesení, že tuto zprávu bere zastupitelstvo města na vědomí. Kdo je prosím pro? Děkuji vám. Přecházíme k materiálu číslo 4, kterým je územní studie v lokalitě za penzionem v Tišnově. Poprosím paní vedoucí odboru územního plánování, paní Žiněrku Doležalovou a kolegu místostarostu Součka, aby se ujali slova. Prosím. No, já bych to možná uvedl a paní inženýrka jako technická podpora by opravila moje eventuální překlepy a tady takový, ke kterým určitě dojde. Děkuju, že jste přišla. Tak jak jste dostali v těch materiálech, je to věc, kterou připravujeme od roku 2017, kde 8.11. byl vyhlášen záměr a byl podle něho vybrán zpracovatel. Tady to zadání, které bylo schváleno, bylo pochopitelně konzultováno už tehdy s paní architektkou Vidrovou. Chtěl bych jenom říct, že územní studie zpřesňuje a zlepšuje, doplňuje plochu, která je už daná územním plánem, na tom území, které je, tuším, jsem to počítal, více jak 20 let v tomto územním plánu. Ve stručnosti bych chtěl říct, jakým způsobem jsme se po téměř 3 letech dobrali k tomu, co dneska máte na stole. Ve smlouvě s hotovitelem nebo zpracovatelem bylo, že předloží dvakrát koncept ke kontrole. Proběhly 2 pracovní schůzky za účasti architekty Vidrové, která k tomu měla připomínek, jak tady se pisuje na 2 stránkách, které se do toho potom zapracovali. Jednou proběhla prezentace ve strategickém výboru a jednou proběhla prezentace v komisi pro rozvoj. Z těchto připomínek byly do toho zapracovány, já bych si tady našel, možná by to bylo někdy. Jo, byly zpřesněny na základě připomínek 20. února letošního roku a
Pak ještě proběhlo před definitivním jednání vedení města a pořizovatele ze zástupci sousedních SVJček a ředitelstvím penzionu, Centrum sociálních služeb, kteří jsou v podstatě nejbližší sousedé v této lokalitě. Na závěr proběhl, jak jste mohli sledovat, myslím, že to bylo někdy koncem června, online city chat, kde jak, nebo hlavně, kde architekt tento záměr znovu zopakoval. Na to přišlo spoustu dotazů. Tyto dotazy nebo připomínky byly akceptovány nebo vysvětleny spíš, že některé takové věci jsou, ovšem nezapadly jako takový někde pod stůl, protože tyto připomínky v té územní studii budou potom využity v dokumentaci pro další územní řízení, až se k tomu bude vyjadřovat odbor územního plánování a odbor hlavně stavebního řádu. Protože některé připomínky byly tak podrobné, že do zpracované územní studie nepřísluší. Teď bych ještě ve stručnosti řekl, co jsme vlastně v průběhu tady toho celého procesu, nebo něco z toho, co jsme požadovali, co se splnilo. Takže bylo to více zrostlé zeleně, parkování kolem nové příjezdové komunikace, to se týkalo parkování spíš pro stávající obyvatele starého sídliště. Upřesnila se a změnila se šířka veřejného prostoru komunikace na 16 metrů. Doplnila se tam retence dešťové vody. Ve studii je řešeno parkování obyvatel pod domy, jiné ne už, jenom potom pro návštěvy. Snížila se směrem k lesu do kopce a k vodojemu výška počet podlaží, tak v územním plánu je definovaný 3 plus 1 ústupující podlaží a tam teda ten okraj je jenom 3 nadzemní podlaží, tam jedno ubylo a přesnilo se využití pozemků zástavbou intenzity, to je tak, jak tady k tomu hovoří nebo píše paní architektka Vidrová, která si myslím důkladně a důsledně sledovala vývoj této studie a byla u této studie od začátku až k dnešnímu finále. Případné dotazy a nebo spíš odborné věci by řekla paní inženýrka Doležalová. Tak děkuji za úvod tomuto materiálu, otevírám diskuzi. Kolegyně a kolegové, jsou nějaké dotazy materiálu? Zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz k územní studii? Pan Blaha, prosím. Já jsem nikde nenašel při materiály, které jsou určeny občanům, žádné vyjádření paní Vidrové, to je teza. To tam prostě já jako občan nemám šanci najít, ale to tak nevadí, on je to stejně. Já jsem hledal, když jsem si vlastně podal námitku jako zástupce veřejnosti proti tomu, proč když studie pana docenta Léva byla z hlediska pohledových celků těch konfigurovaných pohledových prostor stanovena jako 2 plus 1 podkrovní podlaží, proč se to svedlo. A tady jsem našel velmi rafinovanou odpověď a pak jsem našel mailech, co mě obepsali ti právníci, proč se na to nemůžeme stěžovat. A tady je napsáno, že pořizovatel se tímto způsobem snažil o náležité vyrovnání tendenci soukromých zájmů k omezení výstavby na minimum. Nevím teda, jaký jsou to soukromí zájmy, koho, aby tam nic nebylo. Části soukromých zájmů na výstavbě a podnikání této oblasti veřejných zájmů na uspokojení širokého spektra potřeb občanů a zároveň i červeném přístupu k životnímu prostředí, ochraně přírody a krajiny, respektive k minimalizaci zásahu do krajinného rázu. Z toho důvodu bude při rozhodování o změnách území vypracovaná územní studie v případě posouzení vlivu záběru na krajiny ráz. Pořizovateli se takto zvolené řešení jeví jako jediné, které je relevantně korodující
stalo, jsou některé odpovědi na tu námitku, co jsou vlastně soukromé a veřejné zájmy. To jsem jako nějak nepochopil, ale hlavně ti právníci by tenkrát odpověděli, když to napsáno, že bude i vypracovaná územní studie, v případě o posouzení vlivu záměru na krajinný ráz, že v tomhle tom se nemáme šanci prosadit a tohle to, že nám jsou zamítne, protože se dá vyrobit studie vlivu na krajinný ráz, ta se žádná nestala. A je vlastně zajímavý, jak se mohlo prohlásit to preventivní hodnocení krajinného rázu těch celcích za nepodkladný materiál, i když tady v té studii, co vypracoval ten pan architekt, je napsáno, že jedním z těch podkladů bylo i tady to rozhodnutí nebo ty materiály té studie, ale on je to takový komplikovaný. Tady mluvíte o tom, že vlastně v té studii se píše pro zjištění o té dimenze uličních prostor v územní studie stanovuje regulativy minimálního odstupu od komunikací pro automobily 5 metrů. Já jsem byl fotografovat na ulici Dobré, jak vypadá, když se udělá 4,5 metru od domu hranice silnice nebo nějaký oblíhá parkoviště s uliční čárou, která vlastně má tohleto, ten prostor té zeleně zatravněné k tomu vedení těch sítí plus chodí dělat a tohle je výsledek toho, jak dopadlo na Honek, na ulici Dlouhé, usazení zeleně, tady vedle je vidět rozhraděč, který je pod telekomunikací a auta stojí jenom půlkou, třetinou stojí jenom na chodníku, který může být 1,20 m. A já jsem to tak na 4,5 metru zhodnotil vzdálenost od zdi domu k tomu podrubníku, o které se opírají kola toho auta. Tady v té studii je napsáno, že je to 5 metrů. Myslíte si, že to dopadne stejně, nebo myslíte si, že těch 5 metrů je dostatečně velká vzdálenost, aby se dala umístit stromová zeleň, sítě a chodník? Tak, dotaz byl dlouhý, ale ta koncovka asi je zřejmé, na co se pan Blaha ptá. Zkusme odpovědět, poprosím paní inženýrku Doležalovou. Veřejný prostor je zde stanoven na 16 metrů, což je abnormálně velký veřejný prostor a do tohoto prostoru musíme umístit komunikace, sítě, chodníky i vzrostlou zeleň. Já se domnívám, že do šířky 16 metrů se toto všechno dá umístit a jestli tam je nějaká zeleň, tak je to minimální. Pokud bude potřeba, tak se to může nějakým způsobem v tom dalším navazujícím řízení zvětšit. Tam je prostě daná minimální šířka. K tomu posouzení preventivnímu na krajinný ráz, tam asi už odpovězeno bylo. Byl to podklad pro to územního plánu a další. To je všechno, no. Děkuji za odpověď. Silnice v sídlišti jsou dva silniční pruhy 3 metry široký. To máte, když odpočítáte od 16 metrů 6, tak vám zbyde 10. Na každou stranu těch 5 metrů, tedy 3,4 metry, dopadnou takto. Je to normální? Tak asi je to i v obě druhu zeleně, která tam má být. To, co ukazujete, asi není úplně nejlepší příklad. Ale jak tady bylo řečeno, jednání probíhala dlouho, ta územní studie se tvořila a město si myslím sehrálo poctivě svoji roli takovou, aby ten, kdo tam bude stavět, aby byl poměrně zajímavým a zásadním způsobem korigován. Pokud tu územní studii nepřijmeme, tak platí pouze územní plán a pak město nemá vůbec žádný nástroj k tomu, aby ta výstavba byla korigována. Takže všechno to, co tady zaznělo, já považuji za úspěch a jsem rád, že se podařilo do té územní studie prosadit ty bonusy, o kterých tady hovořil kolega místostarosta Souček. Dobře, pane starosto, já vím, že kdyby ta studie nebyla bez toho divočná, to jsem napsal do toho článku, to je v tom, proč se čekalo dva roky až na poslední kruhu, proč se první dělalo rozumně termínu, kdy ta studie byla hotová, ta první varianta, byla projednána 28. 5. 2018 na strategických vývojů a jako tam
sebe jeho školy, hodnotil to tam, ale když jsem položil 16 otázek o tom, co je v té studii špatně a proč to tak je, a jak to vlastně bude, třeba proč je tam jinak napadlovná otázka jednopokojových bytů a normálních bytů kvůli parkovacím stáním, takže na každou druhou druh otázku odpověděla. Tato čísla, paní Dolinová s panem Součkem, tato čísla jsou pouze předpokládaná, protože ještě budou součástí podrobnější dokumentace, které byly jedné v následním řízení. Prosím vás, tam jsou špatně vypočítané parkovací místa na základě zmatku, který vznikl ve velikosti těch bytů. Co s tím chcete dělat? Jak se to dá potom dělat? Je to doma, že úřad územního plánování ohlídat, když ohlídal na hore, na ulici Dlouhová, kolici té zeleně s chodníkem a s parkovištěm na tu podobu, která je vlastně dneska vidění. Jak to chcete řešit? To dopadne úplně stejně nad tím penzionem, jak to dopadne na ulici Dlouhé. A tam to, jak se na obrázku můžete vysvědčit, není nikterak ideální. Pane Blaho, zeptám se na oplátku vás. Máte pocit, že, že ulice Dlouhá vznikala na základě územní studie? Protože jsem si paní Kovejdalovou v roce 2014 dovolil požádat o veškerou dokumentaci, která by byla pochyzena v souvislosti s výstavbou na Kupěvně, se to tenkrát jmenovalo tak vím, jak ta studie, která vlastně byla v roce 1997 spáchaná pro to, aby se zastavoval ten prostor rozumně a nezbytli tam ruchy místa, nebo nebože z ruky domů, ale ta studie z toho roku 1997, která byla podkladem pro územní plán, se nikdy nerealizoval. A tam jsou ty doby úplně jinak naplánovány, jak potom vznikly. Čili chci říci, že v roce 2014 město nemělo územní studie pro lokalitu Hony za Tichýrnou ani pro jiné. Proto ta výstavba probíhala tak, jak probíhala a současně v roce 2014 nebyl institut městského architekta, což máme. To znamená, máme jakési nástroje, kterými můžeme budoucí rozvoj města v těch daných lokalitách korigovat a ovlivňovat. A my to využíváme a odpovím vám na tu otázku, proč nedošlo k dřívějšímu schválení té územní studie. No, protože město nebylo spokojeno s tím, co bylo předloženo od pana architekta. Jednali jsme jak s panem architektem, tak s developerem o tom, aby tam byly zařazeny ty bonusy a to příznivé pro obyvatele, tak jak to tady bylo řečeno. A za další bývá zvykem, nebo my máme takový zvyk, projednávat tu územní studii s obyvateli. To znamená, kolega Souček tady zmínil, že jsme oslovili předsedy společenství vlastníků těch bytových domů, které sousedí s tím rozvojovým územím. Oslovili jsme i paní ředitelku penzionu, setkali jsme se s nimi v zasedací místnosti a živě jsme diskutovali o tom, jak ta studie vypadá, co to tomu území přinese a zajímali jsme se, jaký je jejich názor na to. No a potom na to navázal ten city chat, neboli veřejná prezentace. Víte, jaké jsou okolnosti v letošním roce? Takže já to, že se to podařilo z veřejnosti takovýmhle způsobem zkomunikovat, považuji za obrovský úspěch. Pane spíšele, pane starosto, jste možná spokojen, ovšem pozor, musím vás upozornit, že oproti té studii, kterou projednával strategický výbor v roce 2018, k tomu, co vlastně tou pomocí toho zjetičení bylo představeno, tak se změnily akorát regulativy, kde naprosto nesmyslně napsáno něco o uličních čarách a nic se tím vlastně tam nezmění. Tady, když se volil vám, tak takovou vychytávku, je nepřekročitelná stavební hranice. Hranice rozhraní, které nesmí objekty překročit, smí však od nich ustoupit. Překročitelnou stavební hranici smí vystupovat balkony, arkýře, dřipsy nebo jiné konstrukce přiměřené rozsahem, tvarem a funkcí, které jsou součástí objemu objektu. Prosím vás, já si to zase do veřejnosti pro tvorbu územního plánu a takový regulativ, který je tady v tom napsané. Územní plán neobsahuje o takovýhle nesmysly, byla ta studie doplněná, tam se prostě nezměnilo nic funkčního. Všechno ostatní je zhodné, kromě tady té studie z roku 2020, to nezná, je vypuštěno, takže bude potřebovat nějakou školu v té oblasti. A pak je tam dosazeno takový nepřekročitelná stavební hranice, stavební čára plná, stavební čára otevřená. Dobře, pane. To je jedna věc, která se za to, aby té studii změnila. Pane, já
jsem s tou územní studií i s procesem, jak vznikala, spokojen. Zeptám se vás, máte nějaký konkrétní dotaz k té studii ještě, nebo? Mám jich hromadu, ale bys byl asi dorá, protože jsme probíhali to, na co mi paní Ovežová odpověděla, že to bude potřeba směr potom následně další studii toho řízení. A studii toho řízení je to, jak to dopadlo na té ulici v Luhar. To je ta tragédie. Když to necháme na území Lucharu, tak to dopadne tak špatně, jak to dopadlo na ulici v Luhar. Já se s tím názorem vaším nestotožňuji, ještě jednou opakuji, že v roce 2014 město nemělo žádné územní studie a nemělo institut městského architekta. Takže jsou to nástroje, které nyní máme, které používáme a já věřím tomu, že to jako na ulici Dlouhá nedopadne. Můžu ještě chvilku? V roce 1997 se jako poplnová studie pro realizaci územního plánu, který byl schválen v roce 1998, ta studie těch hodnů nechala vyrobit, ale pak nikomu nevyhovovala, tak se nedržela do té projektové dokumentace a od té doby se tam prostě staví všechno, tak se tam staví. Tímhletím krásným výsledkem. Tak poprosím o reakci paní inženýrku Doležalovou. Tak v roce 1998 neplatil stavební zákon, který platí nyní, a v té době institut územní studie, tak jako známe dnes, nebyl územním ve stavebním zákoně. Byla zpracovaná několik urbanistických studií této lokality, ale nějakým způsobem se dodržovaly, potom se změnily, takže byly zpracované urbanistické studie, ale neexistoval institut územních studií s možností vložení do evidence územně plánovací činnosti. To je až od roku 2006 novým stavebním zákonem. Děkuji. Dovolím si ukončit rozpravu, kolegyně a kolegové, a poprosím vás o hlasování nad návrhem usnesení, že zastupitelstvo města Tišnova bere na vědomí územní studii v lokalitě Za penzionem v Tišnově. Kdo je prosím pro tento návrh usnesení, nech zvedne ruku. 12. Vidím všechny, děkuji vám. Tak, poděkujeme paní inženýrce a přejdeme k bodu číslo 5, kterým je trochu netradiční žádost Centra sociálních služeb Tišnov o snížení provozního příspěvku na rok 2020. S trochou nadsázky si dovolím si, že by bylo fajn, kdyby takovýchto žádostí jsme projednávali více, ale jedná se o mimořádnou situaci. Na úvod musím pochválit paní ředitelku, protože se jí podařilo v letošním roce získat více na příjmové stránce, než bylo plánováno. Je to převážně na dotacích, samozřejmě, že i část těch prostředků se týká mimořádných ocenění pracovníků, kteří pracují v sociálních službách, k čemu už došlo plošně v naší republice, ale i tak byla podstatná část dotace na provoz centra navýšena nebo získána vyšší. Korespondují s tím i vyšší výdaje, takže ale v součtu asi o 1 098 000 by to znamenalo na konci jako výsledek hospodaření v kladných číslech, vzhledem k tomu, že by Centrum sociálních služeb z této částky muselo odvádět zcela zbytečně daň, tak paní ředitelka přichází s touto prosbou a žádá nás o schválení snížení provozního příspěvku, který by znamenal, že to kladné hospodaření bude, ale bude výrazně nižší a tak jako v každém roce. Takže toť na vysvětlení, zeptám se, jestli jsou k tomu dotazy, kolegyně a kolegové. Nevidím, zeptám se veřejnosti, dotaz. Pan Blaha, prosím. Prosím vás, já jsem se dneska měl možnost dokonat lidí dívat na zprávy a tam uváděli důležitelné věci. Zastávce Urna, v centru nějakých domových důchodců, mají 4 natažený a jednu nekompaní a v Kyjově mají dohromady těch natažených 37. Dneska o tom bude odpoledne zasedá krizový štáb kraje. Nechcete prosím vás ty peníze, které mám tady na taková prací, když se zase vrátit do nějakého preventivního testování těch 40 zaměstnanců a 186 starých občanů v senioru v Tišnově nenakazilo. Nemáte strach, nemáte důvodci myslet, že ty peníze by se dali rozumět, použít a vrátit do rozpočtu tím, že by se pravidelně testovali ti lidé, aby těch 186 lidí bylo dokonale chráněno před nějakou možností napadení tím covidem. Děkuju za návrh, je to návrh zajímavý. Já strach nemám, mám obavu.
mám obavu. Dnes korespondenčně zasedala Bezpečnostní rada města, ještě se k tomu dostaneme. Vytváříme akční skupinu, jejíž členkou bude i paní ředitelka. Ve středu budeme mít s touto akční skupinou videokonferenci. Situaci budeme vyhodnocovat a já se domnívám, že z financí, které zastupitelstvo uvolnilo, tak se nám podařilo doplnit zásoby ochranných osobních pomůcek a opatření i na Centru sociálních služeb se budeme bavit. Takže děkuju za návrh, zvážíme ho, uvidíme. Tak, někdo další z zastupitelů? Nevidím. Děkuji, takže poprosím, pojďme hlasovat o tom, že schvalujeme snížení provozního příspěvku a současně s tím chválíme paní ředitelku za dobrou práci. Kdo je prosím to? 12. Vidím všechny, díky. Bod číslo 6 je podnět na snížení místního poplatku z pobytu, který jsme obdrželi od pana Dostála, místního podnikatele, provozovatele jedné provozovny. Tento podnět byl adresován zastupitelstvu s tím, že by mělo dojít ke snížení poplatku z pobytu pro letošní rok. Všichni si asi dobře pamatujete, že jsme v loňském roce po dlouhých letech symbolické 4 koruny navýšili na 15 korun za osobu a noc, což i ve srovnání s ostatními městy je částka nikterak vysoká. Navíc tuto částku hradí návštěvníci města, kteří přijedou a ten poplatek zaplatí. S panem Dostálem jsme se sešli, diskutovali jsme o té věci, rozhodli jsme se, že jeho podnět předáme ke zvážení finančnímu výboru a odboru finančnímu. Jak finanční výbor, tak finanční odbor navrhují ponechat poplatek ve výši 15 korun. A ještě teda v důvodové zprávě máte vyjádření právníka, který uvádí, že není možné, nelze tento poplatek snížit pro ten rok 2020, to jest pro období, kdy doufejme, že tedy jen 2020, kdy dochází k postižení tohoto sektoru a samozřejmě v cestovním ruchu se toto promítá neblaze. Takže proto navrhujeme vzít podnět ke snížení na vědomí a schválit odpověď panu Dostálovi, že setrváváme na 15 korunách. Pojďme do diskuze, jsou nějaké jiné návrhy, chcete se zeptat materiálu. Je to i součástí zápisu z výboru finančního, který máme. Nevidím tedy, zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz k materiálu. Nevidím, takže nechám hlasovat o obou usneseních. Zároveň? Takže to je prosím pro tato dvě usnesení z jednoduchů. Všem 11. Je to proti? Držel se? Děkuji. Materiál číslo 7 je přijetí dotace a uzavření smlouvy o poskytnutí dotace z rozpočtu Jihomoravského kraje. Týká se to rekonstrukce požárního vozu Tatra. Poprosím kolegu místostarostu Šikulu o slovo k materiálu. Je to radostná zpráva, určitě budeme hlasovat aktivně. Před časem jsme žádali o nové auto, nedostali jsme. Obec Říčany dostala nový auto, svoje staré auto, které bylo mladší než naše o mnoho roku, tudíž museli nějakým způsobem využít a využili ho, takže ho přenechali městu Tišnovu. A my po dobrých zkušenostech s autem Tatra 148, který jsme měli při zásazích, kdy jediné auto, které se dostalo do lesa, tak jsme tuto Tatru z Říčan koupili za zbytkovou cenu a zahájili jsme všechna jednání k tomu, abychom získali když ne dotací na nové auto, tak dotací na rekonstrukci auta a to se v konečné fázi podařilo. V dnešní době, kdy se s financemi hospodaří trošku jinak, tak je to mimořádná záležitost, to jsem chtěl k tomu jenom doplnit. A naše auto je po vysoutěžení v
firmy, která ho zrekonstruuje, předáno do Havlíčkovy obrodu firmě, která vyhrála v této soutěži, a po příspěvku města dojde k rekonstrukci 148 Tatry tak, abychom na příštích minimálně 8 až 10 roků měli auto, bych řekl, v pořádku k dispozici pro dobrovolné hasiče. Děkuji za vysvětlení. Jsou nějaké dotazy k materiálu? Nevidím žádné. Zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz? Pan Blaha, prosím. Chtěl zeptat, já už se nepamatuju úplně přesně, ale mám ten dojem, že někde v tom rozpočtu se pamatoval asi ze 450 tisíci korunami na investice do Nové Tatry. O tom to není. Je to pravda, ne? Nepletu se. Pletete. Je tam obsáhlo, že máme 450 tisíc korun rozpočtu do financování té dotace, aby se to potřeba mohla spravit? Ano, ale na Novou Tatru jsme tenkrát měli v rozpočtu větší částku, to se ale nepovedlo a v dalších rozpočtech už jsme měli jenom na tu rekonstrukci této Tatry, v mém případě, že dostaneme dotaci od kraje. Výborně, děkuji. Prosím vás, tak si díváte z okna na to, jak jsou tady úzký všechny ty smrkový lesy dokola. Myslíte si, že nám jedna spravená Tatra, až to ještě dva roky bude stát a úplně to úzký a první si do toho les. Myslíte si, že nám jedna spravená Tatra na tu kalamitu a to neštěstí, kde vidíte tím, že to tady zároveň, jak to tady bude, že bude stačit? Já bych na to neodpovídal. Díky. Tak, uzavírám rozpravu a nechám hlasovat o tom, že schvalujeme přijetí této dotace. Kdo je prosím o? 12. Vidím všechny, já vám děkuji. Materiál číslo 8 je rozpočtové opatření města Tišnova. Zastupitelstvu jsou předložena na vědomí 4 rozpočtová opatření, která tradičně provedla rada o prázdninách. Týká se to zejména přijetí dotací z různých důvodů a poslední rozpočtové opatření s pořadovým číslem 13 je rozsáhlejší, to by zastupitelstvo mělo dnes schválit, takže já si dovolím jenom upozornit na to, že po příjmové stránce je tam tzv. Kompenzační bonus neboli zmírnění dopadu poklesu daňových příjmů. Významnými částkami snižujeme předpokládané příjmy, které jsme měli v rozpočtu. Týká se to daně z příjmu fyzických osob, daně z příjmu právnických osob a daně z přidané hodnoty. A současně ještě jsou tam zapojeny dotace, které tedy město obdrželo, mezi nimi i ta zmíněná a teď schválená dotace Jihomoravského kraje na Bůstaka. Co se týče dorovnání hospodaření, tak zapojujeme přebytek hospodaření minulých let. Používáme tedy rezervní prostředky ve výši 9,4 milionů korun a po zapojení těchto mimořádných prostředků by rezerva na konci roku, pokud hospodaření bude probíhat podle schváleného rozpočtu a tohoto rozpočtu opatření, měla rezerva činit 18,6 milionů korun. Takže říká se, že železná rezerva je 10 milionů, na konci by mělo být tedy minimálně 18,6, věříme, že to bude, a jak bývá zvykem, mělo by být samozřejmě více. Takže tolik na úvod, poprosím vás o dotazy k návrhu rozpočtového opatření a k těm, co rada provedla v prázdninách. Jsou nějaké dotazy? Nevidím, zeptám se veřejnosti, je dotaz materiálu. Také nevidím, nechám tedy hlasovat o tom, že bereme na vědomí rozpočtové opatření 9, 10, 11, 12 a schvalujeme rozpočtové opatření 13. Kdo je prosím pro? Vidím všechny, děkuji vám. Materiál číslo 9 je zmíněný prodej bytů na ulici Květnická, kde dochází k výměně materiálu. Poprosím kolegu Součka o slovo. Tento materiál, který byl míněn nebo dnes zařazen, je, bych chtěl poděkovat paní Smetanové z odboru, že operativně se zachovala. Včera v pátek bylo oznámeno telefonicky, že vítězná uchazečka tento byt nekoupí z ekonomických důvodů. Dneska došlo písemné její vyjádření, že končí
a po telefonické komunikaci s uchazečem druhým bylo rozhodnut, nebo byl návrh na usnesení, že tento byt se prodá druhému pořadí, kde je rozdíl cirka asi 40 tisíc. Takže pokud má někdo nějaké, jinak všechno zůstává. Tak, jsou nějaké dotazy, kolegyně a kolegové, materiálu? Nevidím, zeptám se veřejnosti, je dotaz? Také ne, takže měli bychom schválit, že vezmeme na vědomí odstoupení od nabídky. Kdo je prosím pro? Usnesení číslo 1. Vidím všechny, děkuji. A za druhé bychom měli schválit prodej bytu číslo 2, tak jak je uvedeno v usnesení. Kdo je prosím pro? Nech zvedne ruku. 12. 5 všichni, díky. Materiál číslo 10 je návrh na prominutí části poplatku z prodlení. Poprosím opět kolegu Součka. V podstatě materiál, který je vám předkládán, je popsaný čísla, kolik vlastně odpouštíme za těch a těch podmínek. Je tam taky částka, která by dostal exekutor, nejenom my. Já si myslím, že toto rozhodnutí, tak jak v adekvátních případech, jak jsme již činili, je správné. Myslím si, že vyjádření finančního výboru, jestli je tady předsedkyně finančního výboru, mě potvrdí, že to takhle finanční výbor doporučil. Děkuji. Zeptám se, jsou nějaké dotazy? Nevidím. Zeptám se veřejnosti, je dotaz k tomuto materiálu? Také ne. Nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení, že schvalujeme prominutí dlužné částky v uvedené výši, kdo je prosím pro. Děkuji, kdo je proti? Zdržel se? Jedna. Děkuji. Materiál číslo 11 je majetkoprávní vypořádání pozemků mezi městem Tišnov a Jihomoravským krajem. Opět poprosím kolegu Součka o uvedení materiálu. Předkládaný materiál, který je další, nebo je vyrovnání se s majetkem kraje, protože na některých krajských pozemcích jsme dělali naše investice a naopak, takže tímto se postupně dostáváme do situace, že se dojdeme k tomu, že tak, jak to správně má být z hlediska stavebního zákona a funkce správného hospodáře, se k tomu dobere. Myslím si, že máte k tomu i přiložený plánek. Jedná se vlastně o investici, kterou jsme dělali, tuším, v roce 2016. Takže už by bylo na čase. To je tak asi vše a doufejme, že to takhle dopadne. Tak, jsou nějaké dotazy k materiálu? Nevidím, zeptám se veřejnosti, je dotaz? Také nevidím, takže nechám hlasovat o tom, že schvalujeme darování pozemků, to je usnesení číslo 1, kdo je prosím pro? 12. Vidím všechny. A druhé usnesení, že schvalujeme bezúplatné nabytí pozemků, kdo je prosím pro? 12. Opět všichni. Děkuji, ano Karle. Já bych to jenom malinko doplnil, na to jsem zapomněl, s krajem, s Jihomoravským krajem je takový úzus, že si pozemky neprodáváme, nekupujeme, ale směňujeme nebo bezplatně darujeme. Takže inženýr Suchomil hledá vždycky ty možnosti, aby ta směna byla trošku adekvátní. Jo? Takže to je jenom tak pro doplnění, proč to vlastně takhle je. Tak, díky za doplnění. Přecházíme k materiálům 12 a 13, které spolu úzce souvisí. Jedná se o prohlášení o rozdělení práva k domu. U prvního materiálu dům Halousková číslo popisné 34 a druhý dům náměstí Komenského 145. Reagujeme tím na změnu zákona o DPH bytových domů, kde podle této novely, pokud nejsou od katastru nemovitosti odděleně zapsány na bytové prostory, tak se odvádí daň. Takže myslíme si, že je potřeba se chovat s péčí řádného hospodáře a proto činíme tento formální krok.
Právě řekl jsem to správně. Já si myslím úplně, že to je tak zašmodrchaná situace, kterou jsme od ledna nebo od kdy řešili, proč to vlastně všechno takhle máme tak být. A děkuju finančnímu odboru i Jince Sedláčkové, že to, jak bych tak řekl, rozsekli a je to aspoň pro mě srozumitelné, prostě bude to prohlášení vlastníka, tak jak když jsou bytový domy a nebytový prostory, tak to bude zapsaný zvlášť. Chápu už, proč to tady ten zákon vlastně jde. To je tak asi. Jinak je to vysoce teda asi odborná věc. Díky. Jsou nějaké dotazy? Kolegyně, kolegové? Vše je jasné. Zeptám se veřejnosti, dotaz k materiálu číslo 12. Nevidím. Takže nechám hlasovat o tom, že schvalujeme prohlášení o rozdělení práva k domu a úzkova číslo popisné 34. Kdo je prosím pro? 12. Vím všechny, děkuji. Materiál číslo 13 v bledě modrém, takže rovnou se zeptám, jestli jsou nějaké dotazy k tomuto materiálu. Také nevidím, zeptám se veřejnosti, je-li dotaz. Není tomu tak, takže hlasujeme o tom, že schvalujeme opět prohlášení o rozdělení práva k domu, tentokrát na náměstí Komenského 145, bude to? Děkuji vám. Materiál číslo 14 je schválení základní sítě sociálních služeb ORP Tišnov pro rok 2021 a garance spolufinancování pečovatelské služby oblastních ORP Tišnov. Poprosím vedoucího odboru sociální věcí pana magistra Kudláčka a vítám i paní ředitelku Charity Chlapalovou. Prosím, ujměte se slova, Michale. Dobrý den, vážení hosti, zdravím, že si mě zaspíváme. Já bych se chtěl jenom zeptat, ten materiál je poměrně podrobný, protože jsme mohli mít krátce, takže spíš dám prostor pro vaše dotazy, co se tady pro vás, jako paní ředitelka samozřejmě. Takže pojďme do diskuze. Materiál je to tradiční. Jsou nějaké dotazy, kolegyně a kolegové, nebo je vše jasné? Poctivě připraveno, takže děkujeme. Dotazy nevidím, zeptám se veřejnosti, je-li dotaz k materiálu. Také nevidím, takže nechám hlasovat o tom, že schvalujeme garanci finanční spoluúčasti. Kdo je prosím pro? Všechny, do hladce, díky. Přistupujeme k materiálu číslo 15, kterým je tedy zápis z výboru finančního. Poprosím paní Ženěku Čermákovou, předsedkyni výboru, aby nás informovala o tom, co finanční výbor 1.38 projednal. Dostala se vám zápis do rukou, takže jednání proběhlo podle programu, který jsme měli dopředu stanovený. Měli jsme přizvanou tam vedoucí inženýrku Petru Duzovou, která nám následovala z hospodaření města 36. a z hospodaření příspěvkových organizací, předložila termíny na rozpočet. Vedli jsme diskuzi ohledně žádosti o prominutí poplatku z prodlení, byl to ten, o kterém jsme tady hovořili. Paní Zuzana, teď nevím to jméno. Jo, takže to je dobře. Takže tam jsme jednotně nehlasovali, tam došlo k jednomu zdržení hlasu a jinak podle zápisu, no, taky návrh na snížení výše místního poplatku z pobytu, tak na to jsme nepřistoupili. Děkuji. Jsou nějaké dotazy k jednání finančního výboru, kolegyně a kolegové? Nevidím žádné, zeptám se veřejnosti, je-li dotaz. Také nevidím, takže nechám hlasovat o tom, že tento zápis bereme na vědomí. Kdo je prosím pro? Všechny. Tak nyní tedy zápis číslo 4/2020 z zasedání výboru kontrolního, který jsme zařadili na jednání. Poprosím předsedkyni výboru paní doktorku Hořovou o uvedení. Dobrý
Děkuji, vážení kolegové, překládáme vám materiál, zápis z číslo 4 z jednání výboru kontrolního. Děkuji za o zařazení, i když jsme ho poslali vlastně až v minulém týdnu. My jsme se původně měli sejít 2. září, kdy se ale většina členů kontrolního výboru z různých důvodů omluvila. Proto se zasedání konalo až 14. září, proto tady ten problém. My jsme diskutovali hlavně o provedení kontroly v roce 2020, kde jsme probírali různá témata a usnesli jsme se, že provedeme kontrolu po činnosti městské policie Tišnov. Takže to je asi nejdůležitější bod našeho jednání, se kterým jsem vás teď chtěla seznámit. Děkuji. Jsou nějaké dotazy, kolegyně, kolegové, k jednání výboru kontrolního? Nevidím. Zeptám se veřejnosti, kdy dotaz. Pan Blaha, prosím. Zase, jsem se v tom zápise dočetl, že kontrolní výbor zprávě AD2 zpráva o kontrole plnění usnesení na úkoru NOBRO proběhla diskuze kolem úkolu S-NKS. Informace o splnění úkolu poskytla tajemnice. V této souvislosti byla řešena otázka bezpečnosti vjezdu do Tišnova, ulice Lodnička, Lodnická kubírna, náměstí 28. chvíla Rýbrova, kterými projíždí nákladní auta s nákladem těžba kamene na 20 tun do velké rychlosti. Přitom členové by doporučili snížení rychlosti ve výše zmíněných ulicích na 40 km. Abych se chtěl zeptat, prosím vás, ten šuter se vozí z vrchu dolů ještě po ulici Dvořákova, kde je to naprosto oproti Rýbrovce, tam je akorát krava, ale tam je to o mnohem nebezpečnější, zvláště to napojení na tu křižovatku Brněnská, průběžně jak to pokračuje, proč tam není ta ulice Dvořáková jako pokračování těch vyjmenovaných ulic v tom zápise toho kontrolního výboru uvedena. Děkuji za odpověď. Tak poprosím paní předsedkyni. Přišlo nám mnohem podstatnější právě místo tam u základní školy. Tady bych chtěla jenom podotknout, že to nebyl můj podnět, ale byl to podnět inženýra Kytnera, který se tím dlouhodobě zabývá. Přijde nám tam mnohem horší právě ještě ta křižovatka horní budovy městského úřadu, tam ta zatáčka. To na vysvětlenou. A to je Dvořákové, nám to až takové dramatické nepřišlo. Díky za vysvětlení. Máme návrh kudy jinudy. Já bych samozřejmě na to navázal s tím, že se jedná o komunikace krajské, to znamená, nejsme úplně pány situace. Na druhou stranu budeme tady mít ve středu jednání s vedoucím oblasti, s vedoucím správy údržby silnic, takže můžeme toto téma změnit a projednat to s ním, vedle jiných věcí, které s ním chystáme projednat. A ještě ke sklidnění té situace doufám, že povede i ten nástřih, který se nám podařilo vyjednat a při zahájení školního roku provést před základní školou. Tak pan Blaha ještě jednou, prosím. Můžu se zeptat, já už si nepamatuju přesně, nechci lhát, na to, kdy naposledy zasedala komise pro dopravu a bezpečnost, ale podle těch uvedených zápisů to mohlo být někdy v únoru. To se vlastně v Tišnově nic neděje, že ta komise pro dopravu a bezpečnost v Tišnově zasedá. Děkuji. Díky. Poprosím předsedu komise Štěpána Pilného o vyjádření. Komise zasedala minulý týden, takže zápis bude teďka do rady. Děkuji. Tak, takže končím rozpravu a nechám hlasovat o tom, že bereme na vědomí zápis ze zasedání výboru kontrolního. Kdo je prosím pro? Pán. Všichni, děkuji vám. Následují zápisy z výboru osadních. První je zápis osadního výboru Jamne, nebo zápisy 3 dokonce. Poprosím kolegu Šikulu o úvod do problematiky. Zápis z osadního výboru Jamne je přehledný, je dostatečně, si myslím, charakterizuje průběh všech jednání. Já bych snad z toho jen vypíchl, že na tom 5. zasedání osadní výbor připravoval jamenskou pouť, připravoval 4 další komunitní akce v hřiště o prázdninách a samozřejmě se zabýval údržbou obce, sečením a podobně. Na té 6. tam se hodnotila jamenská pouť, musím podotknout, že velice kladně. Hovořilo se o založení spolku Jameňáci,
a znovu byl tématem údržba obce. Na tom třetím zasedání na sedmičce se začalo jednat o přípravě akce a zájmu, zjišťování zájmu občanů o domovní čističky odpadních vod, protože je to jakýsi projekt Ministerstva životního prostředí. Přihlásili se firmy, které se aktivně tak nějak hlásí o spolupráci. Takže to začalo prosakovat jak nejen v Jamném, ale i v ostatních částech. A dostala se informace i na svazek. To bylo v těchto třech jednáních. Já si dovoluji tímto a možná prosím o omluvu toho, že jsem nezareagoval dostatečně na začátku, když pan starosta připravoval dnešní program. Já jsem už obdržel v mailu i zápis z dalšího jednání osadního výboru Jamné, které probíhalo v minulém týdnu, a díky tomu, že jsem v tom týdnu nebyl úplně ready, tak jsem na to nezareagoval tak, abychom to připravili do zastupitelstva. Mám to před sebou, dokázal bych o tom krátce promluvit, tak abychom doplnili tu informaci z Jamného i o tohleto zasedání osadního výboru. Pokud to dáme do zápisu a odsouhlasíme, tak si myslím, že bychom to dokázali také schválit. Jinak bych vám to v písemnou formou poslal. A na tom zasedání, které proběhlo 11.9. v Jamném, takže to byl zápis číslo 8, tak hlavním tématem byly právě domovní čističky odpadních vod. Probíhala návštěva firmy ASIO, která tam seznámila občany, kteří měli zájem, a osadní výbor o jakýchsi parametrech, o té možnosti vyhlášeného dotačního programu, o tom, že tou záležitostí se musí zabývat obec, o tom, jaké jsou finanční možnosti dotace, jaký je rozpočet, jaký je spoluúčast občana a další a další. Mám v tom zápisu, je to, bych řekl, v jednom takovém bodu rozepsáno poměrně přehledně, pěkně, tak už i z toho důvodu bych ten zápis, pokud jste ho nedostali jako zastupitelé z osadního výboru, tak bych vám ho poskytl. Jedná se o novou věc, která je před námi v rámci hospodaření s vodou a v rámci odkanalizování. A my jsme se na svazku vodovou kanalizací dohodli, že tu záležitost budeme probírat na příštím předsednictvu a zaujmeme k tomu určité stanovisko a možnosti. Jsou zde i už určité vzory z některých obcí v republice, takže je to jakási nová věc a určitě jistě víte, že naše osadní výbory, žádná obec z těch našich osad nemají kanalizací, takže je to určitý způsob řešení situace v rámci životního prostředí. Je to věc, bych řekl, nová, zajímavá a bude podporovaná i státem. A to je de facto ta zpráva o tom, o té návštěvě firmy ASIO a firmy Ekodotace, je předmětem toho zápisu číslo 8, který vy nemáte v materiálu. Tak pokud bychom se na to dohodli, tak to můžeme přidat k tomu materiálu 16 jako zprávu z zasedání osadního výboru v Jamném. Čili navrhuješ rozšířit usnesení ještě o ten jeden zápis, který jsi teď dokumentoval. Jo? Dobře. Tak, pojďme do diskuze nad zápisy z osadního výboru v Jamném, kolegyně, kolegové. Není, takže poprosím o rozšíření toho návrhu usnesení o zápis číslo 8 a poprosím vás o hlasování, že bereme na vědomí tyto čtyři zápisy, kdo je prosím pro? Já vám děkuji. Dalšími zápisy jsou zápisy z osadního výboru Hájek Hajanky. Poprosím opět kolegu Šiklu. Tak já jenom na připomenutí
Také se v této osadní části projednávalo zahájení průzkumu kanalizování pomocí těch domovních čističek odpadních vod. Projednávalo se samozřejmě stav porušení komunikací a projednávalo se i zesílení osvětlení Hajáneckého kopce. Mimo to na tom dalším zasedání se probíraly i návrhy osadního výboru akcí, které by rádi zařadili do našeho rozpočtu pro příští rok 2021. Jinak ten zápis je zase natolik podrobný, že jste se s tím určitě seznámili. To bylo jen takové vypíchnutí toho důležitého. To je všechno. Děkuji. Jsou nějaké dotazy k materiálu? Nevidím, zeptám se veřejnosti, je dotaz. Pan Blaha, prosím. Já se zeptám večer toho zápisu z 28.2020, že dostal pan Potouček za úkol bez ohledu na plánovanou rekonstrukci této komunikace v závodce, která byla vyškrtnuta z rozpočtu města Tišnova pro rok 2020, je chtěla řešit stávající krizový stav alespoň dílčí úpravu cesty předejít jejich dalším škodám. Potouček projedná možný postup ve městě Tišnově, řešení zajistit Potouček termín urgentně. Stalo se mě zastavu si lidici, co jim tam nějaký ty povodně, ty ještě spláchy, nebo se to nechalo najít? Děkuju. Postave. Neznám detaily, odpovím mailem. Takže zkusíme zjistit, odpovíme mailem, pane Blaho, ano? Díky. Tak, děkuji. Poprosím hlasovat o tom, že tedy bereme i tyto dva zápisy na vědomí. Kdo je prosím pro? Vidím všechny, děkuji vám. Poslední osadní výbor je tentokrát Bejškov a zápis číslo 3. Tak jenom připomenu, že projednávali na tom zasedání číslo 3 požadavky na rozpočet do roku 2021. A v různém znovu přišla připomínka ohledně vjezdu těžké techniky aut do Bejškova. Tou záležitostí jsme se tady v minulosti už zabývali, kdy jsme i na místním šetření s kolegou Švábem, kdy tam historicky zajeli dva kamiony, tuším, že to bylo z Rumunska. Dohodli jsme se na tom, že tam bude místní domobrana připravena na to, že pokud by tam někdo ještě přijel, tak ho vyfotí, tak aby jsme mohli konkrétně záležitost řešit. Od té doby nedošlo k ničemu jinému, než že tam zajela nějaká dodávka a jeden traktor. Žádná souprava ne, takže nemáme materiál na základě, který bychom, bych řekl, v nějakých sankčních věcech pokračovali, nicméně to označení slepé ulice, co se týče Bejškova, na tom pracuje kolega na majetkovém odboru, pan Šváb. Takže to bylo předmětem i v různém jednání tohoto osadního výboru. To je všechno. Díky. Jsou nějaké dotazy? Nevidím. Zeptám se veřejnosti, je dotaz k materiálu. Také nevidím, takže nechám hlasovat o tom, že tento zápis bereme na vědomí. Kdo je prosím pro? Děkuji vám, vidím všechny. Já bych jenom připomněl, že jsme s radou 16. září, což je minulou středu, navštívili místní části, dali jsme takzvané výjezdní zasedání, diskutovali jsme se zástupci z předsedy a se zástupci osadních výborů a s místními obyvateli. Bylo to přínosné, podnětné a bude se připravovat rozpočet, kde osadní výbory dali spoustu svých podnětů, takže budeme se snažit některé z nich tam zařadit a opět víc stříc, aby i v místních částech to bylo lepší, hezčí, pěknější. Tak, číslo 19 má závěrečný účet svazku vodovodu a kanalizaci Tišnovsko. Opět poprosím kolegu místostarostu Šikulu, který je zástupce města ve svazku, o stručný úvod. Tak je to materiál, který jsme i v minulých obdobích předkládali vždycky za ten rok uplynulý. Je to podle zákona 250 o rozpočtových pravidlech. Každá z dílčích obcí svazku vodovodu a kanalizací
musí být seznámena nebo vzít na vědomí závěrečný účet a zprávu auditora o hospodaření, takže tak činíme samozřejmě i my. Jenom bych řekl jednou větou, svazek vodovů a kanalizací je dneska 21 člený a vznikl v roku 1993. Jinak ty informace, které jsou tam uvedeny, jsou, myslím si, dost podrobné, přehledné. Takže pojďme do diskuze, děkuji za úvod. Jsou nějaké dotazy, kolegyně, kolegové? Není tomu tak, zeptám se veřejnosti, je dotaz, pan Blaha, prosím. Já jsem se tam dočetl v tom, že se napíše, že v roce 2019 byl zpracován GMR rozvoj za 100 milionů korun s požadavkem na studii proveditelnosti v roce 2020. Už nějaká proveditelná studie je, nebo jak to dopadlo, a pak jsem se chtěl zeptat. Tam je napsáno, že stav všech půjček 31.12.2019 byl 68 milionů 932 tisíc korun, které se mají splatit do roku 2026. A tak jsou tam údaje o tom, že rozpočtové výdaje v FIBI jsou 67 milionů korun. Zajímavé číslo. A ještě, já jsem se prosím vás díval na televizi na zprávy, kde pan Šípula byl veden jako pan Karel Šlávenský, no nevadí, oni té televizi zpětou všechno a tam mluvili o tom, že 14 obcí má zakázaný rozvoj kvůli tomu, že není voda. Pan Šípula tam uváděl, že se vlastně dělá ve Bohančicích a v Pejškově. Ten pan Blahák, co je starostou ve Bohančicích, tam ukazoval, že budou stavět školku, ale že nemají vodu, tak to jde. Ale hlavně, proč se tam nemluvilo o tom, že se má posílit vodovod s Labodvěrem, když jste vlastně koupili nebo obměnili s Drásovskýma sedlákama pozemek pro postavení nějaké vyčerpávací stanice. Proč se o tom nezmínil nikdo? A když by ta vyčerpávací stanice byla, jakým výhledu záležitosti jako časová se na to vlastně nabrou peníze v tom rozpočtu toho Oslavskou vodovodu a kanalizací? Kdy se bude realizovat to, co se tady posledně na tom zastupitelstvu probíralo, že vlastně 35 technologií metrů bude pustleno do vodovodu na Těchnici? Děkuju. Tak to vím naprosto přesně. To je akce, která byla schválena mimo ta opatření, která vyplynula z generelu. Ta záležitost postavení přečerpávací stanice je vyprojektována, schválena i vysoutěžená firma a stavba byla zahájena v těch místech mezi Tišnovem a Lomičkou. Pokud tam někdo pojíždí, tak si toho mohl všimnout a to posílení, respektive možnost čerpat vodu z víru do našeho vodojemu na Květnici bude zrealizováno. A je to mimo nejdůležitějších 8 opatření, které vyplynuly z toho generelu. A generel říká, že těch opatření musí být asi 50, z toho 15 je takových, řekl bych, akutních, z toho 8 je, bych řekl, nejakutnějších a projekt na, nebo studie těchto 8, ta už byla zadaná, byla vyhotovena. Na základě té studie byla zadána vytvoření projektové dokumentace, byla vysoutěžena firma, která za asi za 1,5 milionu korun připraví do jednoho roku projekt na realizaci těchto 8 opatření, která se musí v Tišnově a nejbližším okolí uskutečnit proto, aby dostatek vody, který je, byl zajištěn i v následující období a nemuseli jsme se bát toho, že v letním období 2 měsíce tam či onde voda nebude. A musíme to zajistit jak stávajícím odběratelům vody, tak to musíme zajistit i pro nové, včetně developerských projektů v Tišnově a v okolních obcích v následujícím období. Děkuji za vysvětlení. Pane Blaho, prosím. Řekl jsem vás, když už teda vody bude dost, já jsem se tam dočetl, že v roce 2019 jste koupili dole, v Plzeňě jsme koupili
pozemek pro rozšíření čističky odpadních vod, protože proto není limitováno pouze nedostatkem vody, ale i nedostatkem kapacity pro odvádění a čištění vody. Tam to vypadá jako jak v projektu, nebo za jak dlouho se tam vlastně zrealizuje nějaká dostavba té čistírny, aby to kapacitně zvládlo rozvoj výstavby v okresních dědinách, v okolních dědinách kolem Tišnova. Děkuji. Mimo Tišnova asi 8 obcí má svoje čističky, ale konečný produkt z této čističky je převážen v tekuté formě do čističky do Tišnova a tam je dokončen ten proces čištění. Součástí nebo vedle generelu vody vznikl i generel odpadu, odpadních kanalizace a vedle toho třetí vznikl projekt rekonstrukce Čovky Tišnovské. Takže jestli jsem tím odpověděl, jsou to tři věci, které se budou v následujícím období řešit proto, aby byl zajištěn rozvoj města Tišnova a nejbližších jeho obcí. Já jsem se ještě ptal na to, v jakém termínu, kdy se uvažuje o tom, že se tam vlastně začne ta čištička rozšiřovat, aby ty dědiny mohly stavět ty rodinný domky, tak jak to tam všichni ukazovali v těch územních plánech, jak to mají vlastně těma studiama zpracovaný rozvoj, zvlášť těch Březina, Pohánčice a tady ty ostatní dědiny. Kdy to začne? Teď nevím, jestli se ptáte na vodu nebo na čističku. Na čističku. Čistička je bych řekl, před zadáním projektové dokumentace, pokud by situace šla normálně, tak v příštím roce. Neumím k tomu víc říct. Díky za vysvětlení. Tak, ukončuji rozpravu materiálu a nechám tedy hlasovat o usnesení, že zastupitelstvo města bere na vědomí závěrečný účet svazku vodovodu a kanalizace Tišnovsko a zprávu výsledku přezkoumání hospodaření auditorem. Kdo je prosím pro? Vám. Vím všechny, děkuji vám. 20. materiál korespondence zastupitelů města Tišnova, týká se to sluteční síně. Poprosím kolegu Součka, když materiál je zřejmě jasný. Karle. Obrátil se na nás občan Železného, Miroslav Pavlík, tak jak je to přiložený v dopise k tomuto materiálu, má obavy, že sluteční síň nebude dostatečně kapacitní. Já si myslím, že hodně toho při zadání projektu a studie odpracoval kolega Šikula, který z referenty investičního odboru objel několik, nevím, šest smutečných síní. Bylo to nějak tak napočítané, bylo to v zadání, tak jak odpovídáme, když jsem se informoval ohledně projektu, takže by to těch požadovaných 40 míst k stání, pokud nebude situace tak, jak dneska, 40 míst k stání by tam bylo, takže momentálně 120, nevím, kolik je kapacita ve Verské Vytýžce, byl jsem tam minulý týden, myslím, že se tam nahuhnělo lidí 150 a je to tak asi stejně velký. Takže znění dopisu, pokud ho chcete nějak doplnit, je tady možnost, jinak bych to prostě bral, že to je od něho podnět, který víceméně se dá splnit, protože uspořádání interiéru se bude řešit až příští rok. Takže projektu, co je navržený sezení, se může změnit. Díky. Já bych snad jenom doplnil jednou větou, že když jsme připravovali tu potřebu pro ty smuteční hosty, tak jsme vycházeli z jakési prostorové kapacity, vycházeli jsme ze zkušeností odinut, vycházeli jsme ze zkušeností z Vytýžky a i z kostela Tišnovského a podobně. A na naši žádost bylo, nebo v tom projektu je na to pamatováno způsobem tím, že tam bude nějaká, bude určitá část jako předsíň, v které se zhromažďují smuteční hosté a pak je taková ta vlastní smuteční síň.
A je zde pamatováno, nebo bude zde pamatováno na to, že ta stěna mezi tou předsíní a tou hlavní síní je možnost, aby se rozevřela a aby se ten prostor zvětšil v mimořádných příležitostech. Takže tím by se vyřešilo, pokud by ten pohřeb byl četnější hostů. Ale už je ten projekt a všechno je tak daleko, že kdybychom si teď řekli, že ten smutečný syn chceme jednou tak velkou nebo něco, tak by to znamenalo další kolečko znovu. Neumím si to představit. A i finančně je to věc, na kterou prostě musíme taky mít jaksi našetřeno. Já bych ještě tě doplnil, že se taky zkoumala ekonomičnost tady toho, rozhodně bychom mohli postavit tady, nebo nemohli, že nemáme peníze, ale postavit nějakou velkou halu, ale bral se tak, jak říkal, nějaký ekonomický postup. Nevím, může se nastat takováto situace, ale já nevím, jednou nebo jednou za dva roky, nevím, jo. Prostě musíme taky brát v úvahu to, co se ekonomicky využívá a jestli vyšlo, že z těch podkladů, že nejekonomičtěji nebo nerozumné je kolem těch 80 plus se to může rozšířit o dalších 40 až 60. Já si myslím, že to je rozumné rozhodnutí, rozumné zadání. Děkuji. Zeptám se, jsou-li dotazy, kolegyně a kolegové, materiálu. Nevidím, vše jasné. Zeptám se veřejnosti, je-li dotaz. Také nevidím, takže nechám hlasovat o návrhu usnesení a vezmeme obě usnesení zároveň, že bereme na vědomý dopis a schválíme odpověď na tento dopis. Kdo je prosím pro? 12. Vidím všechny, děkuji vám. Materiál číslo 21 je nazván Čestná občanství a ceny města. Karle, chceš ty to uvést, nebo já? My jsme o tom dlouho diskutovali. Nejenom o českých občanských cenách města, jak k tomu přistoupit v letošním roce. Diskutovali jsme i o ocenění sportovců, ocenění učitelů, takže to jsou akce, které jsou tradiční každý rok, ale ten letošní rok je skutečně mimořádně postižen. Takže jsme dospěli k rozhodnutí, které jsme ještě na poslední chvíli zvažovali na základě podnětu, který jsme obdrželi na radě minulý týden, 16. Diskutovali jsme o tom dlouho, ale rozhodli jsme se v tom na vzoru setrvat. Tato čestná občanství a ceny města letos neudělovat a odložit tak si na příští rok. Domníváme se, že k tomu ocenění patří ta slavnostní událost v Tišnovské obřadní síni, za účastí významných osobností Tišnova, za účastí rodinných příslušníků a udělat to nějak formálně a v úvozovkách poslat to poštou se nám zdá nedůstojné a raději jsme toho názoru posečkat a udělat to teda v plné parádě. Myslíme si, že ti, kteří byli navržení a zastupitelstvo by se rozhodlo je ocenit, že by si to zasloužili. Takže proto předkládáme zastupitelstvu názor rady tak, jak je, letos neudělovat čestná občanství ceny města, posečkat, až situace bude příznivější a pak to ocenění udělat tak, jak se patří a sluší. Takže pojďme diskutovat, máte nějaký jiný názor, nebo chcete se k tomu i vyjádřit, pojďme do diskuze. Jak to vidíte? Nikdo se nehlásí, takže zeptám se veřejnosti, je-li nějaký návrh v této věci, dotaz? Také ne, takže poprosím, pojďme odhlasovat návrh usnesení, že neschvalujeme udělení čestných občanství a ceny města z důvodu všeobecně známých v letošním roce. Kdo je pro? Všechno. Všechny, díky. Materiálem číslo 22 je zpráva o činnosti rady města za uplynulé období, tentokrát ke dní 7. září. Pojďme rovnou do diskuze nad tímto materiálem. Kolegyně a kolegové, jsou nějaké dotazy z vaší strany k této zprávě? Z rad zastupitelů nevidím. Zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz k této zprávě?
Pavel Špán, prosím. Já jsem se tady četl jsem tu zprávu a zaujalo mi tam, že rada města odvolala předsedkyni komise životního prostředí, jak jsem se jenom chtěl zbrat, zdůvodnila, protože jsem to v tom zápisu nenašel. Děkuji. Díky za dotaz. Já jsem odpovídal, nebo reagoval jsem i na dotazy, které padly v otázkách a odpovědích, tak tamto vysvětlení proběhlo. Tak nevím, jestli si to Tomáš zaznamenal, tak já to zkusím zopakovat. Jednalo se o jednomyslné rozhodnutí rady s tím, že vyhodnotila situaci a přišli úctě k paní předsedkyni konstatovala, že cítí slabinu v oblasti komunikace ve vztahu k odboru a k vedení města a že v této oblasti bychom si představovali to trochu lepší a proto jsme zvolili tuto změnu, nebo jsme se na ní dohodli. Tak, paní inženýrka Ondrušková, prosím. Když se těmto věce ráno vyjádřila, myslela jsem, že se o tom budeme bavit různé, nicméně, když už na to přišla řeč. V písemném odvolání, co jste mi poslal mailem, pane starosto, stálo, že důvodem je celková nespokojenost vedení této komise. Tento mail jsem obdržela 5. srpna, kdy zasedala rada a kdy došlo k mému odvolání. Co se týče zápisu z rady, tak tam vysvětlení zcela chybí, pouze je tam údaj, že všichni radní hlasovali pro mé odvolání, čili tento bod byl jednohlasně schválen. Vysvětlení, že cituji text z otázek a odpovědí, že radní mají jiné očekávání, především v oblasti komunikace s příslušným odborem a vedením města, od plnění role předsedy orgánu. Tady toto očekávání mi nebylo nikdy sděleno, nikdo z radních mi nikdy nevytkl cokoliv v práci předsedkyně, vždy jsem jednala v souladu s jednacím řádem komisí. Z mého pohledu jsem absolutně nepochybila. Co mě na tom zaráží, je, že mě dopředu nikdo neinformoval o tom, že s mou prací není spokojen, čili jsem nemohla ani na toto reagovat. Vaše očekávání tedy je takové tajnoslubné a nikdy jsem se o něm nedozvěděl. Čili své odvolání považuji za ryze politické, a to z důvodu svých politických názorů, nikoli z důvodu toho, že bych snad něco dělala špatně. Když už tedy tady jako radní jste, tak samozřejmě budu ráda, když třeba i teď zpětně se vyjádříte, proč vlastně pan Šikula jako garant oblasti životního prostředí mi nic nenapsal, nezdělil, nezatelefonoval, tak to teda jako vnímám jako dost zvláštní. Dokonce mi na můj e-mail jsem žádala vysvětlení po mém odvolání ani neodpověděl. Věc, která se toho týká, a tak, jak jsme se setkali 3.8. na schůzce, pane starosto, tak jste se mě ptal, abych se vyjádřila, požádal jste mě, abych se vyjádřila k závěru nebo bodu číslo 2 jednání Komise životního prostředí číslo 3. Ten bod zněl, doporučujeme radě města Tišnova zabývat se, tuším, tam bylo, můžu vám to přečíst. KŽP doporučuje radě města Tišnova zabývat se problematickou a neodbornou péči o dřeviny a veřejnou zeleň. Tenhle ten bod pouze podnět k tomu, abyste se tím zabývali. Není to můj názor, tento bod byl schválen všemi členy komise. Po dalším vývoji událostí jsem zjistila s překvapením, že vznikly dokumenty na paní Sukeníkové, tyto k nám vůbec nedorazily do komise, jo, tyhle ty dokumenty. Čili já se tím cítím dotčená, protože já jsem už i sami to víte na zastupitelstvu tuším v prosinci žádala, aby vedoucí odborů zasílali tyhle materiály, aby nám dávali materiály do komisí, protože já prostě nemám čas všechny vedoucí obíhat. A to se nedělo. A potom po svém odvolání zjistím, že v roce 2019 a 2020 vznikly dokumenty, ke kterým určitě jsme měli co říct. Týkaly se stečení trávy, týkaly se výsadby dřevin a dalších věcí. Takže jako já mám pocit, že jsem byla odvolána proto, že paní Sukeníková prostě odmítla komunikovat. O práci komise se aktivně nezajímala a nikdy na ní prostě ani se nepozvala, nechtěla přijít, prostě nebylo. Ta komunikace z mé strany prostě podle mě narušena nebyla a cítím se tímto rozhodnutím poškozen. Děkuji. Tak já děkuji za vyjádření.
co k tomu říci, tak já chápu, paní inženýrko, že to je pro vás emotivní záležitost. Rada k takovýmto krokům nesahá, protože by to dělalo nějakou radost. Je to krok, který neděláme často, ale prostě se rada rozhodla. Rada si volí ty, kteří v komisích ji budou radit nebo nebudou radit, to je její vrcholné právo. Je to řečeno hrozně škaredě, ale tak to prostě je, tak to prostě berme. Při vší úctě k vám rada to rozhodnutí učinila a našla někoho, kom si myslí, že v té roli bude prostě lepší než vy. Nic jiného, to není míněno nic proti vám. Já jsem vám i poděkoval za vaši dosavadní práci. Pokud se cítíte dotčená a máte nějaké pocity, tak já vám je nechci vyvracet. To rozhodnutí rady je jasné a to zdůvodnění je také jasné. Je zbytečné tam vytvářet nějaké důvody jiné, které nejsou, a polemizovat o tom. To si myslím, že je úplně zbytečné. Vy sama o sobě tvrdíte, že jste časově vytížená a i to, že tady zmiňujete, že nemáte čas obíhat vedoucí, je toho dokladem. Takže prostě berme to tak, že bychom si představovali, co se týče oblasti té komunikace s vedoucími a s radními, trochu víc. A při vší úctě v této oblasti musím říct i já ze své zkušenosti, a teď nebudu mluvit za kolegy, čistě jenom za sebe, v tomto jste nedosáhla kvalit bývalého předsedy Komise životního prostředí. Po komunikační stránce se mnou, ve vztahu ke mně, tak já bývalého předsedu v této oblasti jsem hodnotil výše než vás, ale to není míněno proti vám, jo, to jako, tak to prostě je. Samozřejmě, každý předseda má nějaké své kvality, zase předchozí předsedové zase měli nějaké jiné své kvality, takže samozřejmě já to beru, pan Křihlík zastával tu roli velice dobře a byl by vzorem. Pokud byste se podívali do těch zápisů, tak jsem se snažila vždycky pozvat hosty, čili jsem komunikovala co s nejširším režimu všechny možné prostě úkoly, které jsme dostali. Mě na tom zaráží, že to vysvětlení, které je takto podrobné a ukazuje na mou nedostatečnou nebo vadnou komunikaci, se dočítám na stránkách města a nebylo mi sděleno žádné komunikaci přímo se mnou. Tak jak jsem řekla, v zápise z rady není nic, ve vašem odvolání, že dlouhodobá nespokojenost, ale nespecifikováno, a já se až na stránkách města dozvím, že jste očekávali jinou komunikaci. Mezi tím nikdo nepřišel a neřekl mi, hele, prosím tě, mohla bys to dělat trošku jinak, nebo mohla bys nám podávat nějakou další zprávu? Ne. Já jsem zcela naplnila úkol rady, komise, a to znamená radě. V úkolech komise není, že budu kontrolovat činnost zprávy majetku a investic nebo jakýkoliv jiného podporu. Není v tom ani povinnost zvát hosty k daným tématům, ani nic dalšího. My máme radit radě a my jsme poradili, že se mají zabývat problematickou údržbou. A to není jenom můj názor, to je názor celé komise. A pane starosto, vy jste na jednání mé komise nebyl nikdy. Paní Čeneko, já dovolím si vyjádřit se k tomu, že jsem vám nezdělil důvody. Vy sama dobře víte, že bezprostředně po jednání rady města jsem vám telefonoval na mobil. Vy jste mi to nevzala, já jsem vám telefonoval z toho důvodu, abych vám sdělil rozhodnutí rady města. Měli jsme možnost podiskutovat. Celý den jste se mi neozvala. Dobře, chápu, jasně, však já to nespochybňuji. A proto jsem vám poslal mail, abyste se o tom kroku nedozvídala z jiných zdrojů, z jiných stran. To je celé. To znamená, pokud byste mi ten telefon vzala, ale chápu, respektuji, chodíte do práce, ale bral bych to, kdybyste se mi aspoň následně ozvala, k čemuž nedošlo. Což je, myslím, škoda. A já jsem vycítil, že by bylo dobré vám to rozhodnutí sdělit alespoň mailem, abyste se ho skutečně nedozvídala další den nebo ještě týden z jiných zdrojů. To bych považoval za velmi nešťastné. Takže je to možná jenom zase doklad toho, že ta komunikace nebyla úplně optimální. Si zvedáte a telefonujete zpětná všichni neznámá čísla, která se vám objeví na displeji mobilu. Já to nedělám. Moje pracovní doba je taktéž vyvezená a nemohu si tyto věci řešit v době pracovní, můžu pouze večer. Protože nám zveškerá domová volání, kdy neznám prostě, kdo mi volá, tak promiňte, ale jako neodpovídám. Jo? Takže pochybuji, že vy také odpovídáte na všechna zmeškaná volání. Já to možná sekretářku, ale já jako ne. Další věc, které jsem to
Já na to s dovolením zareaguju. Vy víte moc dobře, že jsme spolu telefonovali i v minulosti, že to nebyl první telefonát z mé strany a to, že nemáte vloženo moje číslo, není moje chyba. A já ho do vašeho telefonu nedokážu uložit, věřte tomu, to tak dobrý nejsem. Já jsem měla všechny naprostá marginálie. Pokud mi napíšete do e-mailu, že jste jako dlouhodobě nespokojen a předtím mi nikdo nic nevytkne, tak to je prostě na hlavu. A když to mi bylo 10krát nebo jednou, to prostě nezáleží. Věc, která dopadá to naprosto nedostatečnou komunikaci z vaší strany, je to, že paní Sukeníková měla seriál 31. sedmí pro UNESCO usnesení komise číslo 2. Vyjádřila se tiště, vy jste mi předložena naší zkusce 3.8. tištěnou podobu tohoto vyjádření, ale toto vyjádření do komise životního prostředí nedoputovalo. Vy jste mi ho předložili, jako bych snad já byla jakoby autorem nějaké stížnosti, tak to nebylo. Bylo to prostě usnesení v komise celé. A do té komise tento dokument prostě nedoputoval. Doteď. Takže jako nerozumím tomu prostě, o jakou vadu komunikace. Nám tam nedocházely žádné materiály. Ať už se dostávali pokyny z rady, ale od nikoho jiného jsme žádné pokyny a podněty a dokonce materiály, které bychom se měli vyjadřovat, nedostalo. Takže jakoby nerozumím vlastně té výtce, že jste očekávali, že asi jako, nevím, obcházet všechny a vyžadovat to. To nikdo, kromě Mára Čehlíka, to nikdo z těch předchozích předsedů komise nedělal. Dokonce si ani nezvali ty hosty. Což já jsem v této tradici pokračovala. Já bych tuto debatu ráda ukončila, myslím, že způsob mého odvolání mluví za vše. Nadále se domnívám, že jde o politickou záležitost, že se celá situace mohla řešit zcela jinak. Mohla jsem dostat šanci lépe vyhovět vašim požadavkům, ale protože jsem je neznala, tak jsem jim nevyhověla. Takže vám děkuji a... Já děkuji za vaše vyjádření, hlásí se Aleš Navrátil. Já se musím výrazně ohradit proti tomu, že je to politická záležitost. Výrazně, paní Ondrušková, ta vaše domněnka, tahle ta je mylná, vyvracet vám ji nebude, jenom to říkám. Je to mylné, to, co si myslíte. Díky. Tak zeptám se, je z vás veřejnosti ještě nějaký dotaz ke zprávě o činnosti rady? Pan Blaha, prosím. Vlastně nikdo nemůže vinit z toho, že bych neměl zájem přečíst si o tom, co by kde rada jednala. Já jsem nikdy nenašel nic, že by rada kdy jednala, kromě toho, že schvaluje zápis z komise životního prostředí, že by kdy probírala nějaké problémy nebo něco takového. A jediný důvod, který se mi zdá být reálný, a který nechcete přiznat, je ten, že si paní Hodušková dovolila předložit na zasedání komise rada do zápisu to, jak se zachází ze zelení na květnici. Kdybyste se někde chodili, jak to tam vypadá, ty fotky někomu poslali, tak jako pokrčí ramena a řekne asi trochu zdychat, ale to je na vás. Já, jako tohle. Já bych se chtěl zeptat, já tady mám dvě stránky jenom takových lehkých, abyste si mysleli, že to nečtu, když mluvím o tom, že jsem nikdy nedočetl nebo nenašel nikdy nic v souvislosti s paní Ondruškovou a s komisí životního prostředí. Já bych se chtěl zeptat, v zápise si ve schůze rady číslo 14 je napsáno, že se vlastně vykazují dvě studny, které jsou na ulici Družstevní a Karasova. To v podstatě jako město nemá zájem udržovat ty studny v nějakým provozoschopným stavu, když se jich chce zbavit a zlikvidovat je. Tak bych se chtěl zeptat... Moment, pane Bláho, jestli toho máte více, tak asi budeme reagovat, ne? Jasně, si to nezapamatujeme. Já, co si pamatuji, tak jsme ty studny zrovna nevyřadili, že teď se to netýkalo. Nevyřadili jsme žádný studny, ale návrh tam byl. Návrh tam byl, ale rada je nevyřadila, takže přesně pojďme dál. Přesně tak, jak chcete. Pojďme dál. Počkejte, tady napsám, že rada města schvaluje vyřazení majetku do návrhu komise likvidační a škodní ze dne 26.5. mimo majetku z přílohy číslo 1 zápisu komise likvidační. Návrhy dalších inventarizačních komisí na vyřazení majetku se vyhne se majetku. Jedná se o majetek umístněný ve středisku 702 vodní hospodářství inventární číslo družstevní, pořizovací cena 4800 korun a studna Karasova pořizovací cena 2922. Takže vy jste nic takového nevyřadili z majetku města? My jsme vyřadili všechen majetek, který byl navržen výjima těchto dvou studní. Takže, mimo je to obráceně? Nevím, jak to je, je to tak, jak říkám já. Aha, já bych se dovolila k tomu podotknout, opravdu
stát, nebylo to v jednom materiálu, opravdu pozdější materiál ty dvě studny ponechal v majetku města. Nebylo to současně, nebylo to v jednom materiálu, opravdu se na začátku vyřadili a potom tyto studny se zařazovaly zpět. Na cokoliv. Já bych se k tomu chtěl zeptat. Tady v tom zápise číslo 14 je pod bodem 7 návrh usnesení. Rada města Tišnova ruší zadávací řízení na veřejnou zakázku skutečně s ním na novém bytově v Tišnově. V závorce je dle důvodů uvedených v důvodové zprávě. Nikdy jsem žádnou nikde nenašel, no, tak stane se. Kdybyste mi tak hodně, když už nějakou důvodovou zprávu dáte do závorky, kdybyste mi tam poskytli. Kolega místostarosta Souček to vysvětlí velmi rychle. To je to, co jsem říkal při čtení zprávy o investicích. Do prvního nebo do toho, o který mluvíte, že bylo zrušeno, se přihlásili dva uchazeči. Jeden nesplnil podmínky a druhý měl cenu asi o 50% vyšší, než jsme očekávali. Tak jsme na to neměli peníze. Muselo to být zrušené. Není v tom žádný tajemství. Prosím vás, tady mám zápis ze schůze rady města Tišnova číslo 1620, kde je pod 6 návrh usnesení. Rada města Tišnova schvaluje vydělení finančních prostředků dotačního programu podpora trenérů mládeže pro rok 2022 období leden, červen, do druhého číslo 1. Tata 5, to se dá najít. Jsou tam v podstatě skoro stejné peníze, nebo není to tak velký rozdíl peněz oproti loňskému prvnímu pololetí. Jenom se to prostě v zápisu z komise sportovní nedá najít a já tady mám napsáno poznámku zeptat se, jestli někdo v těch návrzích, těch finančních podmět, ten trenérů zhodnotil to, že dva měsíce se netrénovalo. Ty peníze jsou téměř stejné, jak byly za první pololetí loňského roku. Je tam pár co rozdíl, nemůžu pokrýt, ale ono se vlastně dva měsíce netrénovalo. Dva měsíce byly díky koronaviru zavřené školy. Tak poprosím kolegu Seberu. Já ta čísla nemám teda úplně přesně v hlavě. Některé kluby trénovali, když byli venku, když byly tady zavřeny tělocvičny, ty rozdíly tam jsou. Možná konkrétně, kdybyste to měli připravený, tak je to, tak by to bylo otázka, na kterou bych dokázal lépe odpovědět. Ale kluby trénovali venku i přes koronavirové opatření, která znamenala zejména zavření vnitřních tělocvičen. Takže nemá, jestli to nemáte komisi, to nemáte náhodou konkrétní, tak taková obecná odpověď. Jo, to se myslím ani někde si dnes mělo ven, ale to nevadí. Vyhráme to tak, jak to vykládáte. Ven se mohlo asi vždycky. To je stejné, po zasedání od 23. Stanovisko k návrhu změn územního plánu. A je tam asi pět jmen, které požadují ve svém návrhu změn územního plánu, zejména požadují na přesné vymezení typu plochy bydlení, části města mezi ulicemi na Rybníčku, Rybešova, Báchova a Turkinu. Je tam napsáno bez usnesení. Ovšem o bod předtím jste schválili, že než se bude měnit územní plán, takže se bude měnit tam u nás na Trnci, jak tam někdo z těch zahrad měl izolační zeleň, že se to vrátí zpátky, aby tam ti lidi mohli ty chaloupy stavovat. Proč se tady to vlastně to stanovisko je bez usnesení, ten návrh nepodporujete nebo své kolega Souček odpoví? Návrh je trošku, nebo tady ta problematika je trošku složitější. Já jsem se s zástupci těch navrhovatelů sešel, snažili jsme se to nějakým způsobem se dobrat a to řešení, které chtějí oni, by jsme nějakým možná trošku jiným způsobem do té změny územního plánu chtěli dát. Bylo by to, i ta změna by byla rozsáhlejší, týkala by se i dalších míst tady s touto problematikou a předpokládám, že to bude všechno připravené na prosincovi na další zastupitelstvo, kde se budou schvalovat návrhy změn územního plánu, kde bude řešen územní plán. Takže se tam dá předpokládat, že se tam zamyslí ta plocha, kde paní Pamerácová chce postavit bytový dům a zbude tam tu krásnou vilku. To já nevím, jak... Já nevím, já vím, že to vím, ale že to nevíte, to je jasný. Ale počkejte ještě, necháme toho, děkuju za odpověď, v podstatě to stačí, ale to jsem našel zápis z rady číslo 19, 1.9.2020,
tam jenom sama žádala bere na vědomí výsledek a schvaluje pořadí uchazečů v elektronické aukci ohledně prodeje pozemku v díli pod městem. Kdo to vlastně, tomu co prodáte, kdo vyhrál tu aukci? Pane Blaho, to se pravděpodobně dozvíme všichni v prosinci. Zatím. 1.9. je to vlastně zápis z rady, která se proběhla 1.9. a vy jste vlastně tam někdy do 28. září stanovili tu aukci na 28. jak jsem se tam postejně, takže vy ani dneska 21. září nevíte, jak ta aukce dopadla. My víme, jak ta aukce dopadla a jednáme s vítězným uchazečem o podobě smlouvy. Tuto smlouvu bychom chtěli předložit příštímu jednání zastupitelstva, to znamená v prosinci. Jestli dospějeme ke shodě o parametrech té smlouvy, já v tuto chvíli nemohu říct, nevím. A nevím, no dobře, tak když to nechcete říct, je to vaše věc, máte na to zjedně právo. A pak je tam ještě napsáno, já tak usnesení dovolím. Rada města schvaluje dopis generálnímu řediteli správy železnic SPO. V podstatě práce, jak to dopadlo, celkem nemá smysl, protože za 35 roku je dějděný numer nás, napsal se tak 120 stížností, které většinou vyhověli, tak ty právě listy s ním a stížnosti, nevím, jak to na dráze funguje. A vím, že vám nikdo neodpoví. Takže ono je to jedno, ale jako ta, něco po správě železnic je triviální a už vám odepsali. Pane Blaho, světe divce, odepsali nám na první dopis, odepsali nám i na druhý dopis, protože s tím prvním jsme nebyli spokojeni. Jednali jsme v té věci velmi aktivně, možná poprosím Aleše Navrátila, aby řekl, jaký je výsledek dnešnímu dní a já jsem spokojen s tím výsledkem. Světe divce. Takže vám tam zpátky vrátil toho vypravčího, kterého jste chtěli? Aleš Navrátil mě do peněz. Pane Blaho, prošli jsme jednáním s ředitelem vlastní Jihomoravského kraje tady s panem inženýrem Tkáčem, který tohleto má na starosti. Máte pravdu, záměr správy železnic je zrušit venkovního výpravčího, který zajišťoval přechod lidí se sníženou schopností, invalidů, po případě matky z kočárky tam mohly chodit přes ten přechod bezpečně a to samý zajišťoval i pro případný přechod ať už dneska elektrokol, nebo běžný kol. Z tohoto my jsme měli největší obavu, protože samozřejmě po těch letech, kdy si na to místní občané zvykli a ta služba byla ze stran těch výpravčích vykonávána, byla velice dobrá, takže proto jsme adresovali to dvakrát, nebo stále jsme neměli jistotu, že tohle to bude zabezpečeno. Na tom jednání, které jsme absolvovali, nám pan ředitel slíbil a zatím i zajistil službu, která tohleto na Tišnovském nádraží zabezpečuje, s tím, že do budoucna to bude zabezpečovat nějaká i bezpečnostní agentura a že toho výpravčího, takzvaně peronového, že tím pádem potřebují stáhnout a že si ho stáhnou někam jinam. I přesto, že nám do toho ze strany města více nepřísluší jakkoliv se plést, protože je to jejich organizační záležitost, tak jsme na ně apelovali s ohledem na to, že tady půjde velké zvýšení osobní dopravy v budoucnu při rekonstrukcích hlavního koridoru na Českou Třebovou, tak jsme vyslovili naši obavu a to jsme i řekli panu řediteli, aby nedošlo k nějaké, nedej bože, nehodě či neštěstí, protože ta doprava bude mnohonásobně zvýšená, aby nedošlo k nějakému přetížení v rámci toho jediného výpravčího, který zůstane nahoře u panelu, takzvaného panelového výpravčího. A ujistil nás pan ředitel, že to tak není, že to mají všechno promyšleno a že to bude v pořádku. Takže tak asi proběhla ta jednání. A teď stále zůstává to, že člověk, který potřebuje přejít a není schopen využít podchodu po schodech, tak jak před brankou, tak i na peronech je telefonní číslo, na který si může zavolat a poté je převeden či vpuštěn přes tu branku. Měla by to být záležitost řádově, máme slíbeno do minuty, maximálně dvou. Děkuji. Tady je dotaz, já jsem se dočetl v zápisu, že paní inženýrka Hladka požádala o zprostění ukončení pracovního poměru. Neprozradíte mi, co vláděla za dobu, že ne?
Tak to je dotaz spíš na paní tajemnici, ale pokud já vím, tak to bylo bez udání důvodu. Ve zkušební době jak zaměstnanec, tak zaměstnavatel má právo rozvázat pracovní nebo odejít z pracovního poměru bez udání důvodu a tak to učinila i paní inženýrka Hladká. Díky. Tak paní Obrušková, prosím. Já mám dotaz. V jednání ze dne 3.7. je to bod číslo 24, jsem se dočetla, že byla schválena kopie rolby pro koziště. Z jiných strojů jsem se dozvěděla, že tato rolba pro to koziště stojí 2 miliony korun. Několikrát teďka tady zaznělo, už na tu chvilku, co tu sedím, že místo Tišinov nejsou peníze, jste několikrát řekli. Můj dotaz se týká sestavování rozpočtu. Sestavování rozpočtu se řídí harmonogramem procesu města Tišinova. V loňském roce byl na prvním bodě stanovení priorit města na rok 2020. Tento bod stanovení priorit v loňském roce nebyl splněn. V letošním roce v tomto harmonogramu bod stanovení priorit zcela chybí. Já si chci zeptat, jaké jsou priority města Tišinova, co se týče rozpočtu na rok 2021, proč se s těmito strategickými informacemi není možné nikde seznámit a jak do toho všeho zapadá prohlášení, nejsou peníze, ale 2 miliony na rolbu pro koziště Mláve. Děkuji. Tak já to vezmu asi odzadu, děkuju za dotazy. Nejsou peníze, já jsem tady neřekl, jestli to řekl někdo jiný, tak se omlouvám, nepostřehl jsem to. Takže to nevím, kde jste. Já jsem to přímo od vás, bude to na záznam. Jo, tak já se na něj obědlivě podívám. Ano, jsme v situaci, kdy jsme byli nuceni udělat nějaká opatření, tak abychom dohnali ztrátu, která je na daňových příjmech v letošním roce. Predikce na příští rok je takové trošku věštění z křišťálové koule, ale budeme se snažit věštit. Ty priority jsou jasné. Jsou to investiční akce, pokud se podíváme do zprávy o investičních akcích, tak je tam vidíme. Je to Sluteční síň, je to Letní kino. Co se týče provozních výdajů, tak tam chceme setrvat nejlépe na provozních výdajích, které byly v letošním roce a tyto dále nezvyšovat. To je celé. Teďka děkuji za vaše vyjádření. Trošku mi v tom chybí oblast životního prostředí, protože ta je v celém strategickém plánu uvedena na prvním místě jako hodnota, které se Tišinované váží. Předpokládám, že by měla být zpracována i strategie pro adaptaci a mitigaci na klimatickou změnu města Tišinova a z toho budou vycházet další nutné investice a peníze. Takže se mě překvapuje, že jste to tady v tomto bodě nezmínil, protože ty klimatické změny, ke kterým jednoznačně dochází město Tišinov v brzkých letech, jistě zasáhnou více než teď. Týká se to samozřejmě i protipovodňových opatření, týká se to náhlých požárů, tak jak už tady pan Blaha zmínil, vybavení hasičů a podobně. Takže je to samozřejmě otázka i krizového řízení a investice do něj. Takže mě překvapilo, že jste tento bod nezmínil. Co se dá dělat? Já nevím, jestli jste očekávala, že vám tady vysypu celý návrh rozpočtu na příští rok. To asi nejsem schopen toto očekávání splnit. Určitě i oblast životního prostředí bude v rozpočtu příštího roku zahrnutá. A jsme teprve na začátku diskuze o tom, jak ten rozpočet příštího roku bude vypadat. Vy jste se ptala na priority, já jsem o tomu něco řekl, pokud s tím nejste spokojená, je mi to líto, ale víc k tomu nemám co dodat. Samozřejmě věc politická, samozřejmě tam zase i chybí práce se sociálně slabými, s ohroženými skupinami obyvatel, můžeme se očekávat ekonomické dopady na obyvatele v souvislosti s koronakrizí, i to jste nezmínil. Ale to je samozřejmě i zase můj politický názor, myslím si, že by toto mělo být prioritou. Proto mě mrzí, že jsem se o té prioritě nemohla nikde dočíst, tak by můj dotaz samozřejmě byl jasnější. Děkuji. Díky taky. Tak zeptám se, jestli ještě někdo ke zprávě o činnosti rady. Nevidím, není tomu tak, takže končuji rozpravu a nechám hlasovat o tom, že tuto zprávu budeme na vědomí. To je prosím pro. Děkuji všechny, děkuji vám. Přecházíme do bodu různé, čerpali jsme programy, jestli se nepletu a nezapomněl jsem na nic, doufám. Takže kolegyně a kolegové, máte nějaký příspěvek do tohoto bodu? Pokud ano, máte slovo. K
Karel Souček. Já bych chtěl jenom víceméně zpětně informovat, že v září, kde se teda rozběhly zatím některé kulturní a vzpomínkové akce, takže minulou sobotu v Hasičce proběhl dodatečně pětní akt připomenutí pádu liberátorů před 75 lety na Kozelkovo pole v Tišnově. A myslím si, že to byla celkem vydařená akce za účasti více jak 200 lidí v tom areálu. Bylo to spojeno s dnem otevřených dveří u hasičů, kde bylo možnost si prohlídnout jejich techniku, nejenom vojenskou techniku starou 75 let. A potom to asi někteří kolegové byli pořádány dva koncerty v rámci série Koncentus Moravie. Jeden byl v Lomnici v neděli a pátek byl v Tišnově, v Tišnovském kostele. V Lomnici byl taky, takže je to takové v rouškách, je to trošku ne tak pěkný, jak by si člověk představoval, ale myslím si, že byli, kdo tam byl, že ty koncerty oba byly výborný. Tak asi to je vše. Tak, děkuji. Někdo další? Paní doktorka Ochrnčuková, prosím. Připojila bych se taky tím, že vlastně tuto sobotu, která právě byla, tak se konal v Tišnově týden mobility a akce k němu vlastně se vztahující. Celkový počet lidí, kteří se tohoto zúčastnili, nevím, jestli je už konečný, jestli se to ví, ale proběhla tam ještě jedna taková akce, kdy se šlo průvodem z Tišnova do Předklášteří v jakýchsi takových historických intencích a v Předklášteří v areálu kláštera Portaceli probíhá už třetím rokem akce zvaná Dny evropského dědictví, která seznamuje zájemce s částmi kláštera Portaceli, které nejsou při běžných prohlídkách veřejnosti otevřeny. Takže to vlastně bylo v sobotu odpoledne. Děkujeme za informaci a zapojení se do Evropského týdne mobility. Já se k tomu ještě vyjádřím, ale chtěl jsem ještě zmínit, začnu tím horším. Je to otázka letošních hodů a mám tady aktuální zprávu z jednání Bezpečnostní rady ORP Tišnov, která doporučila zrušit hodový program Trhy a hodovou zábavu. Je to zpráva z dnešního dne. Učinili jsme to po těžkém zvažování, ale s ohledem na tu situaci, která v republice je, i v ORPčku, teď už od minulého týdne nám každý týden chodí aktualizovaná data po obcích, takže situace není úplně optimální a nedovedli jsme si představit, za této situace by měla proběhnout hodová zábava, hodový program, tak jak to bývalo zvykem, trhy na náměstí, kolotoče před Sokolovnou. Je to pro mě představa, s kterou jsem se nedokázal ztotožnit a žít. A to riziko tady prostě je a je potřeba mu čelit. Takže mě to je hrozně líto. V neděli jsem se účastnil akce otevření cyklostezky a dní otevřených dveří na fotbalovém a tenisovém areálu. Bylo to fajn, krásné počasí, ale rozhodli jsme se raději být obezřetnější a s ohledem na tu situaci k tomu přistoupit tímto způsobem. Takže dávám na vědomí, radost toho nemám. Z čeho mám radost, je naopak ten Evropský týden mobility. Myslím si, že Tišnov se zapojil velmi zdatně, proběhla celá řada akcí, mohli jste to sledovat. Já bych chtěl pochválit za zapojení škol, tišnovské školy, s toho mám velkou radost, protože ústřední téma, které si z toho chceme odnést, je cesta do školy. Asi víte, jak to před školkama, školama v Tišnově vypadá v době té špičky, když se děti naváží, vyskakují a tak dále, takže chceme zvýšit podíl těch, kteří budou chodit pěšky, kteří budou jezdit na koloběžce a jezdit na kole. Chceme tomu taky jít naproti a vytvořit podmínky, takže to bylo tématem i diskuze s řediteli škol.
anebo třeba těch cest, které jsem absolvoval s dětmi. A chtěl bych vás pozvat a upozornit na Den bez aut, který je zítra, který bychom to celý ten evropský týden mobility měli uzavřít. Tak, někdo další? Vzpomněli jste si na něco, kolegyně, kolegové? Paní Zbyka Čermáková. Chtěla jsem se ještě zeptat o hledání těch Václavských chorů, jestli jsem tomu správně rozuměla, jak jsem to viděla, že tam je ti stáci, tam mají tancovat jakoby venku, to je také zrušeno. Mělo by to být zrušeno všechno, je to i po dohodě s Městským kulturním střediskem, které nad tím taky uvažovalo, lámali si hlavu. S těžkým srdcem jsme se rozhodli na tohle opatření, protože to riziko tady je. A hody jsou spojeny s tím, že se lidé setkávají. Víte, jak to je na kolotočí, hlava na hlavě, prostě nedovedu si představit to absolvovat v rouškách, kdo by na to dohlížel, jak by to vypadalo. Na náměstí hodový program je krásný, úžasný, skvělý, všichni se na to těšíme, ale víte, že je tam spousta seniorů a zase hlava na hlavě a riziko toho šíření je jako velmi vysoké, takže i tomu naproti si myslím, že je celkem zbytečné. Tak díky. Ze zastupitelů zájem nevidím. Z veřejnosti Tomáš Laušmán, prosím. Zastupitelstvo probíralo od výstavby mezi penzionem a květnicí, tak jsem se chtěl v souvislosti s tím zeptat, protože jsem žil tady na ten bod nemohl být, protože zastupitelstvo teďka začíná ku podivu hrozně brzo, což pro veřejnost, jak vidíte, není možné, nechodí se veřejnost a nemůže se teda vyjádřit. Tak aspoň teďka zpětně, jestli mám položit dotaz k tomu bodu, co bude s alejí Čiperka, jaké jsou plány? Alej Čiperka je, to je co? Alej Čiperka je alej, která vede od penzionu směrem k úpatí Květnice. Já vím, o čem Tomáš Lošman hovoří. Nedokážu říct, co s ní bude, museli bychom se přesně podívat do studie. Já teď z hlavy nevím, jak to území tam vypadá. Vstoupit, já jsem se o to zajímala a celá taková alej bude vykácena. Tam prostě v těch místech je infrastruktura, jsou tam domy, takže tam jednoznačně dojde k vykázení. Jo. Dobře, takže odpověď paní Ondrušková doplnila podle svých znalostí a erudice. Tak nějaký další dotaz? Ještě jednou připomínku mám. To se týká vlastně činnosti Komise plánování sociálních služeb v městě Tišnově. Nebo v ORP Tišnov. Já jenom se dovolím citovat tady magistr Kudláček v zápise z jednání komise číslo 4/20 informoval, že proběhl nějaký kulatý studie, že vstupem bylo, že na Tišnovsku chybí denní stacionář pro osoby s kombinovaným postižením a tak dále. Chybí pak tam ještě další věc. Zaujalo mě na tom zápise, že tím to je jakoby ukončeno, ale přitom dá se odvolat na nějaký konkrétní rozhodnutí Ústavního soudu z 23. ledna 2018, kdy vlastně plánování a zajištění této nedostačující služby nebo neexistující služby je na kraji. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli obec, která má nějakou povinnost v těch sociálních službách, jestli to komunikuje právě ten Jihomoravský kraj. Děkuju. Tak poprosím kolegu Martina Seberu, jestli pochopil otázku a dokáže reagovat. Já jsem pochopil, že tahle informace teda je pravdivá a ve čtvrtek je zasedání sociální komise pro sociální a komunitní plánování a na tomto bodě a na této komise, na tomto zasedání jsou celkem 4 body a jeden z nich je právě vyhodnocení zápisu z kulatých stolů. Takže to se bude teprve teďka řešit a tu otázku, kterou jsi Tomáši položil, tak já z hlavy nevím a zeptám se tam není a dám vědět. Děkuji. Se to bude řešit právě teďka ve čtvrtek, je stručná odpověď. Díky, pan Blaha, prosím. Bych se chtěl zeptat na Šipuli. Na ulici Těsného Linkova, na které bydlím, a vědomě je to za 14. ve čtvrtek, vyváží bioodpad. Po tom čtvrtečním, a nevím, kdy jezdilo, protože nemáme takovou operativní potřeba,
Takže pokaždé, když někdo nechá před domem stát popelnici s bioodpadem, tak u jeho domu vedle té, jak tam to zastaví, je 2 čtvereční metry cákanec z toho, jak vyteče nějaká sračka, nebo co to je, smrdí to jak bolavá noha, jak vyteče z toho auta. Když to před týdnem ve čtvrtek vyváželi, byli jste u hasičů, pane Součku, mohli jste se podívat, jestli jste si všimli, tam je tak neuvěřitelně ta silnice a ten kopec zacákaný, a protože nepašel, tak se na to můžete podívat. Nevíte, proč se to stává, nebo jak to ti lidi dělají, že dokážou celou tu ulici zasmradit neuvěřitelným způsobem. A protože teď už nepašelo účastního, tak je to tam furt, můžete se přijet podívat, to neuvěřitelný. Proč to tak je? Jak se to může stát, že všechny ten sajalek z toho auta, protože ta naše ulice je v kopcu a všelijak skloněná, tak všude, kde ten auto mobil zastaví ten náklad, tak všude vždycky cákanec smradlavýho bordelu. Tak. Dá se s tím něco dělat? Poprosím kolegu Šikulu o odpověď. Ano, dá se s tím dělat. Vy určitě víte, že ten odpad za 14 dní je schopen vytvořit tekutou složku, která potom je v té popelnici dole a de facto se s tím odpadem vyklopí. Pokud je auto v pořádku, tak tu tekutou složku zachytí v takové prostoru nádrži, která tam je. Pokud je šoféra osádka pitomci, kteří vyjedou s takovýmhle autem, který není v pořádku, tak se potom může stát takovéhle průšvih. Je to podle mě mimořádný, protože tyhle věci jsou vyřešeny technicky a neměly by se dít. Děkuji za podnět. Pokud to bylo minulý čtvrtek na Těsnohlídkově, tak se dá dohledat, která osádka to jela a důvody proč jeli, takže tohle já prověřím. Nemělo by se to stávat. Děkuji. Ještě prosím vás, jsem se chtěl zeptat. 25. v pátek má být na muzeu projednáváno nebo prezentováno studie náměstí. Bude to? Nebo kolega, se ruší tady ta akce? Kolega Souček odpoví. Akce se jako tak ruší z 50%. Vernisáž a setkání autorů pochopitelně nebude v dnešní době, kdy stát může, myslím, 10 lidí a nevím, jestli s rouškama. Ale od toho pátku tam bude asi na 3 týdny ta výstava těch soutěžních návrhů plus zadání k tomu, aby bylo jasné, o co mělo jít. A předpokládám, že u každého toho návrhu bude i vyjádření komise, co k tomu zaujala, eventuálně výcud z technické zprávy, kterou k tomu předkládali. Takže bude to tak, že to bude v normálním provozu muzea. Bohužel jsme plánovali tu vernisáž, měli pozvaný lidi, ale nebude to. Možná, kdyby to za ty 3 týdny, tak jak se říká derniéra, že by se u toho uskutečnilo setkání těch autorů, kteří by o tom měli zájem a někteří zájem měli, ale jak to tak vidím a myslím, že i vy, to asi nebude. Jo, takže bude pro toho, kdo tam přijde, si to s rouškou prohlídnout. Bohužel. Takže díky za dotaz, já taky poděkuju, protože mohla to být hezká akce i za účastí těch autorů. Při té příležitosti bych poděkoval Tišnovské televizi za to, jakým způsobem stvárnili a představili ten vítězný návrh společně s jeho autory. Myslím si, že to bylo bezva a každý se mohl podívat, takže za situace, co nám dovolila, si myslím, že Tišnovská televize zvládla na jedničku. Tak paní Ondrušková, prosím. Já jsem to neměla úplně v plánu, nicméně mi tady, jak jsem poslouchala, co jste mi říkal, vystala otázka. Jestli byste jako rada, teď samozřejmě nemáte čas na přípravu, ale mohli říct, jakým způsobem si představujete nadále fungování komise životního prostředí, když jste si zvolili předsedu pana Karla Součka mladšího za ODS, který již členem komise byl, jeho docházka byla velmi chatrná a jeho odůvodnění, že na to nemá čas, tak samozřejmě bylo to bráno v potaz. Pan Křehlík ho dokonce ve svého času přemlouval, aby jako ještě neskončil, aby se teda ještě pokusil. Takže on tam jako jedno to období doslova vydržel. Nemá odborné vzdělání v oblasti ekologie ani jakéhokoliv prostě přírodního zaměření. Stejně tak pro komise byl doplněn pan Tomáš Havlát z Mostu, o kterém taktéž netuším, zda má přírodovědné vzdělání, obávám se, že ne.
Jediným člověkem v celé komisi, který se zabývá v podstatě nějakou odbornou činností, tak je paní Kratochvílová, která se zabývá odpadovým hospodářstvím. Jinak členem komise je pan Drhlík, to byl bývalý vedoucí správy majetku a investic, který je teď zahradníkem, pan Pařízek je zahradníkem a ostatní členové, nebudu to vyjmenovat, ale nikdo z nich už nemá žádnou odbornost. Čili nerozumím úplně vaší vizi fungování komise životního prostředí, zvlášť když spousta těch úkolů a věcí je vyjadřování se odborníků. Jo, je to třeba odborný názor, už teď jsem si v minulosti trošinku postestla, že těch odborníků by pozesnulé panu Lacinovi bylo potřeba dosadit víc. Bohužel toto přání by nebylo splněno a dále se to posunulo tady tímhle zvláštním směrem, takže bych se chtěla zeptat na vaší vizi, jak si představujete, že ta komise bude fungovat. Děkuji. Děkuji za dotaz. Já samozřejmě o vizi budeme diskutovat s novým předsedou, to je záležitost mezi radou a novým předsedou. My jsme už měli první schůzku minulý týden. Vaše hodnocení jednotlivých členů komise ponechám bez komentáře, jenom doplním svoji poznámku. Já si každého člena komise vážím bez ohledu na to, jaké má vzdělání. Myslím si, že členové jsou tam platní a podle mého skromného soudu nemusí mít každý vzdělání v oboru životního prostředí, přesto může být platným členem komise a já těch, kteří tam jsou, si vážím a jsem rád, že mě jako starostovi, který dané problematici nerozumí, tak mohou radit. Já samozřejmě členu komise tak též vážím, jinak bych nedělala to předsednictví, funkci bych nepřijala tu nabídku. Pak je pro mě tedy zarážející, když jste velmi ocenil práci pana Křemlíka, který byl předchozím předsedou komise a on po mém odvolání vám poslal nabídku, že by mohl to předsednictví přijmout. Čili teď úplně jakoby nerozumím vaší volbě, pana Součka versus pan Křemlík. Tak co se dá dělat, jestli tomu nerozumíte, no tak já to beru na vědomí, ale nehodlám to dál komentovat. Rada se takto rozhodla, má na to právo a to je celé, co k tomu mohu říct. Jestli tomu nerozumíte, tak je mi to líto. Pan Blaha, prosím. Rozumím, ale nechápu. Děkuji, pokud to někdo nechápe, je mi to také líto. Nedá se nic dělat. Tak, ještě zeptám se, jestli mezi členy zastupitelstva paní doktorka Zozová, prosím. Já se jenom ráda zeptám, protože nás asi sledují občané, já jsem dostala dotaz. Zda v rámci rušení hodlů budou zrušeny i výstavy chovatelů zvířat. Předpokládám, že ano, říkám, je to čerstvé rozhodnutí nebo doporučení Bezpečnostní rady z odpoledních hodin dnešního dne. My jsme nechtěli to rozhodnutí nechávat až na například čtvrtek, protože si myslím, že by to bylo nefér i například vůči trhovcům. Velmi si vážím všech pořadatelů a těch, kteří na tom doposud a každý rok odpracovali spoustu práce, ale myslím si, že fakt není na co čekat. Takže chovatelé až to okolnosti můží. Jsem s nimi v kontaktu, už během dne jsem jim sdělil, že to vidím na 90%, že ano, ale že to potvrdím na večer. Takže. Tak, děkuji všem zúčastněným členům zastupitelstva i veřejnosti. Dovolím si ukončit dnešní zasedání zastupitelstva. Budu se těšit zase na to příští. Do té doby, než se uvidíme a sejdeme na zastupitelstvu, tak vám přeji hlavně hodně zdraví. Děkuji.